Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Klasicky vás zdraví úderná dvojice Velká Práža. Ahoj. Ahoj, to jsi velmi precítil. Velmi. A dneska tady máme hned dva hosty. A oba dva jsou fanoušci Manchester City, takže máme 70% úspěšnost. A přišel Štěpán s Liemem. Ahoj. Ahoj, ahoj. Servus, servus. Vilko, pojď nám říct, o čem se dneska budeme bavit a co budeme probírat. Tak budeme se bavit hlavně o těch aktuálních témach, čiže vypadnutí z FA Cupu proti Chelsea, to je také nejdůležitější, to bude nosná část. To je dobrá téma. To bude nosná část podcastu. Jo. Úspěch Ligy majstrov samozřejmě preskočíme. Ďalej tu máme nějaké postavení v tabulce, nějaký Guardiola, Ruben Dias, nějaké posty, Foden klasický, konec Aguera, nový útočník, nový ľavý bek, taká klasika asi. Začneme tým vypadnutím v FA Cupe. Ale ne, samozřejmě žartujem, začneme finále Ligy majstrov. Týmto... Nechcem probrat ten FA Cup. Ale ne, trošku jich musíme aj pochválit. Okay, trošku jich musíme aj pochválit, čiže chlapci, chtěl by som vám takto zablahoželať. Konečně máte větší počet účasti v Lige majstrov jako já a Luky dohromady. To se cení. A případným úspěchem vo finále dorovnáte v počte víťazstiev v Lige majstrov Aston Villa. To se tiež cení. Já jsem myslel, že přijdeš, že vemeš tu statiu Bukurešť, vole, která to vyhrála, vole. Ne, Aston... Nikdy v 70-kách, vole. Aston Villa je dobrá, anglický klub, čiže, jo, je to tak? Čiže máte před sebou akože velkou metu, uvidíme, jak se s ňou popasujete. Ale tyhle fanoušci Liverpoolu by mohli povídat, jako, jaký tým je Aston Villa letos Premier League, jo, takže pomlčel by. Aston Villa velký tým. Liga majstrov hovorí za všetko. Nie, každopádne teraz tak serióznejšie. Liam, začnem tebou. Aké boli pocity po tom, čo ste postúpili do finále konečne? Ako ste to prežívali, respektíve ako to prežívaš ty? Jako to se hrozně těžko popisuje, protože ty pocity byly samozřejmě úžasný. Jo. Jako když si vemeš, jak hrozně dlouhou dobu se o to snažíme. Jo. A když prostě k tomu, to je nepopsatelný tady ty pocity. Jo. Jako hrozná radost samozřejmě, ale... Pak zase si začneš uvědomovat, že OK, jsme ve finále, ale taky to musíme vyhrát, jo, takže nevím, no, ty pocity obrovské radosti potom zase střídaly, jakože takový ty emoce, že jako super, jsme tam, ale jako co teď, no, jako pokud to nevyhrajeme, tak jako účast dobrá, no, jako, ale moc nám to jako nepomůže. Tak minimálně jste zlepšili tu statistiku, že už jste prebehli aj mňa s Lukým. A my jsme ve finále ještě nebyli, no, no, takže minimálně to. Štěpán, jaké byly také tvoje pocity po tom, že jste vlastně v finále? Radost? Hele, moje pocity, takový ty bezprostřední, tak vám to možná bude znít hrozně divně, ale oni byli jako ze začátku úplně jako žádný, jo, že prostě mě to tak nějak jako furt nedocházelo, jo, že... Ono to teďka zní asi divně, protože jako mě je tady 21 let, ale já jsem snad fakt jako v životě nezažil, že by můj tým byl ve finále Ligy mistrů. A já jsem tyhle fakt měl takový pocit, že prostě je to, jak kdybychom vyhráli prostě zápas Premier League, víš co. A postupem času, třeba ve čtvrtek, nebo takhle, mě to začalo prostě fakt jako nějak jako pořádně docházet, že jsem se na ten zápas koukl znova, že jo, a takhle. No a uvědomil jsem si to, jakože víš co, je to určitě velký úspěch, ale víš co, to, že jsi ve finále, furt nic neznamená, že jo, musíš vyhrát a když nevyhraješ, tak asi se nebudeš chlubit tím, že jsi prohrál finále, že jo, takže přesně zatím tak, jsem takový tak. Jako ještě neutrální tady v tomto. Tak fanoušci Arsenalu se tým chlubia, že prehrali s Barcelonou. Tottenham taky, no. Tottenham těž, to jsou velké úspěchy podle mě pro tyto kluby. Pozdravujeme všetkých fanoušikov, samozřejmě Joky. Luky, prekvapil ťa výkon Manchester City v semifinále, že porazili PSG. Já jsem sa s tebou vsadil, že City postupí, ty si tvrdil, že postupí PSG. Tak aké si mal ty pocity, že vlastně postupilo City a ne PSG? Které City aj favorizoval a aj si im prial? No, měl jsem taký pocit, že jsem to 60. vypl. Jakoby, ale City bylo prostě lepší, v tom dvojzápase byly lepší, herně dominovali prostě, zasloužený postup jako naprosto po tom dvojzápase tam jako nebylo reálně o čem, ukázali, že jsou dál než Paříž a bohužel jakoby, za mě je to fakt škoda, protože ten první poločas v prvním zápase byl za mě od Paříže jako dobrý. Mhm.
ale úplně to rozbily jako fakt dva totálně zbytečný góly. A ať už to byl gól od Kevina, nebo potom ten gól, který prošel zdí, tak to jsou to takový jakoby hloupý góly, ani jeden z nich neměl padnout a prakticky kdyby nepadly, ale je to zase jenom takový kdyby. Tak ten první zápas dopadl úplně jinak, ten druhý to už byla jako totální dominance City. Jako za mě ten druhý zápas jako byl úplně jednoznačný. Ako nepríde ti také, že PSG vlastně za čtvrťfinále a semifinále malo iba dva dobré polčasy? Protože já by som to asi takto zhrnul. Yes. Jo, úplně, jako jednoznačně jo. Akorát rozdíl byl v tom, že City mělo kvalitnější defenzivu. Oveľa kvalitnější jako Bayern, oveľa. Jo, jednoznačně. Tam byl prostě rozdíl, že oni nehrozili v těch protiútocích. Druhá věc, jak moc velký vliv na to mělo zranění Mbappého, nevím, už ten první zápas prej byl takovej polozraněný. Teďka byl úplně jako out, že ani nehrál. Ale prvý zápas mi ho ani neviděl Mbappého. Jakože nevíš, že ani Borec hrál. No právě. Hrál. Jo, právě, no, takže... Ne, víš, i ten první zápas jako Neymar byl podle mě dost možná nejlepší na hřišti, ten první zápas. Prvý polčas určitě. Mhm, souhlasím. Jo, a on fakt hrál výborně. A druhý zápas byl zase ale nejhorší na hřišti. Mm-hmm. To byla úplně tragédie, prostě soloval na půlce, ztrácel míče v nesmyslných prostorech i v momentě, kdyby ta klička mu vyšla, tak vlastně vůbec se nic nestane a hrál úplně prostě, kdy mu bylo 16 a teďka poprý ho dali do nějakého důležitého zápasu. No, takže ale jako obecně jako prostě City byly lepší, jako takhle. My bychom se asi shodli na tom, že City jako mají momentálně nejlepší kádr v Evropě, ale jako upřímně říkám, že nečekal jsem, že City, ne že Guardiola to neposere. Mm-hmm. Ale on jako poprvý nechtěl nikoho překvapit. To mám jako další, odrážku, priznám se, že mám to, že no. Guardiola neurobil žádnou zásadnou změnu v zostave. No, v odvete vlastně chýbal iba Rodri. Byl tam ale Fernandinho, který to uhral velmi dobře, velmi kvalitně a chýbal aj Cancelo. A že vlastně žiadna zásadná zmena, žiadna taktická revolúcia vlastně neprišla v semifinále Ligy majstrov. Právě. My víme, že vždycky se snažil někoho překvapit. Víme, že překvapil maximálně vlastní hráče, Částečně sebe. Ale jako soupeře se mu podle mě jako překvapit snad ještě jako nepovedlo. To je jako z dlouhodobého hlediska určitě jako jo, ale v těch důležitých zápasech to vždycky úplně... On prakticky takhle, v jednoduchosti, City bylo třeba totálně dominantní a já si myslím, že ani tohle City není nejlepší City, který jako Guardiola měl. Já si myslím, že City se Sanem a Sterlingem ve formě bylo a Agierem bylo lepší než třeba tohle, ale měli jakoby horší defenzívu. Ale za mě třeba ten z toho tehdejšího týmu jsem měl mnohem větší strach než z toho současného, protože já věřím tomu, že tenhle současný tým je jakoby porazitelný, dokud nekoupí útočníka. OK. Ale třeba s tím tehdejším týmem byli za mě lepší, ale v těch důležitých zápasech to Guardiola vždycky změnil. Takže za mě City už dávno tu Ligu mistrů mohlo vyhrát. Protože tehdy ten tým byl jako taky suverén, jako nejlepší v Evropě, ale přišly právě tyhle věci, že se změnilo to, co celý rok jako fungovalo. Mm-hmm. Liam, je právě to také, že ten hlavní faktor, že City je konečně vo finále, alebo je tento tým skutečně lepší jako ty ostatné? No, já osobně si myslím, že tady ten tým ne, že je vysloveně lepší než ty předchozí, ale podle mě je komplexnější daleko, protože když se podíváme na tu sezónu 2017-18, kdy City vyhrálo titul, jo, se 100 bodama, tak sice ano, Práže má pravdu v tom, že ano, byl tam Sané, byl tam Sterling, byl tam Aguero, útok byl neuvěřitelný, ale ta obrana nebyla dobrá, prostě nebyla. My jsme několikrát museli zachraňovat góly na čárách, jako museli jsme tam několik, byl tam Prime Fernandinho, který absolutně drtil celou zálohu a tím pádem ta obrana nemusela prakticky nic dělat. Jo, Stones v té době nebyl na topu, Otamendi, Kompány byl většinu sezóny zraněný, až v lednu přišel Laporte, že jo. Takže ten tým byl možná ofenzivně lepší, ale myslím si, že ten letošní je daleko komplexnější. Defenzíva je skvělá, záloha je skvělá, útok by mohl být lepší, ale pořád je to útok, který má obrovskou kvalitu. Jo, takže tohle si myslím, že jako by mohl být jeden z hlavních důvodů, ale zároveň souhlasím i s tím, že Guardiola přestal experimentovat. Jo, to je jako...
to je dost jakoby podstatná věc, no, protože on v těch minulých zápasech dělal to, že my jsme vždycky hráli prostě, nevím, útočný fotbal s hrotovým útočníkem, ale na Ligu mistrů tam ten útočník prakticky nikdy nebyl, jo. Jesus hrával beka proti Realu Madrid minulou sezónu, jo. Kevin lítal na křídle, měli jsme 3 defenzivní záložníky a všechny možný kraviny, které jsme nikdy předtím nehráli. Ale letos on v podstatě ani neměl jak experimentovat, protože my prakticky hrajeme celou sezónu bez útočníka. Celou sezónu hrajeme s Gündoganem v základu, jo. Takže jako já si myslím, že on akorát ne, že by neexperimentoval, ale spíš ten tým celou sezónu připravoval na to, že stejně takhle bude hrát jako v Lize mistrů, jo. Takže myslím si, že se to akorát výborně sešlo. Jo? Skvělý tým a zároveň i to, že není potřeba experimentovat a hrajeme takhle celou sezónu. A po minulé roky bylo třeba experimentovat, těž to mohl nechat také to, ne? No nebylo, no, ale tak jako já nevím, proč to dělal, jako no. Já nevím, proč to ještě. To nepochopíš, jako, nepochopíš. Jako to nechápu, jako rozhodně nebyla potřeba experimentovat, já nechápu, proč jako jsme museli hrát s 3 defenzivníma záložníkama, s Jesusem na bekovi a s Kevinem na křídle, jako co jsme, co, jako jaký byl hlavní princip tady toho celého, ale jsem rád, že letos k tomu nedošlo, no, co, jako to řeknu upřímně. Zatím. Podotýkám zatím. Zatím ještě. Ty vole, jestli jako celou sezónu to nedělal, jestli to vytáhne na finále, ty vole, tak se oběsím normálně už, jako. Yes, yes. Luky, překvapilo by tě to? Ne, jako já bych se měl upřímně radost. Kámo, kdybych viděl jako něco takového, víš, že třeba Kevin by tam utíkal v útoku nebo na křídle, víš, uprostřed by tam nastoupil pěkně Fernandinho s Rodrym a s Gundom, Stones na Bekovi a takhle, to je jako, že jako já, nebo víš, nebo by tam vletěl z 3-5-2 nebo je takýho, nebo no. A nemyslíte si, že se to bude dost aj odvíjať od toho, že s Chelsea už prehrali nedávno v tom FA Cupe, teraz sobotu, asi to nestihneme vydať do toho zápasu, ale že sobotu vlastně čaká Chelsea opäť City, akože City-Chelsea máme zápas. A keby tam Chelsea uspela, tak nemyslíte si, že na finále bude chcieť prísť s niečím, čím ich prekvapí? Štěpán, kľudne na teba otázka. Ja si nemyslím za prvé, možná to bude sníť ako hodne troufal, ale nemyslím si, že by City mělo s Chelsea prohrát. Ok, zítra. uvidíme, už to bude asi von, už možno sa ti vysmejú, fanúšikovia. Áno, to mne nevadí, ale ja si myslím, že když bude City hrát pořád tu hru, co hraje v Premier League prostě opakovaně, tak i ať se prostě ten tým připravuje jakkoliv, tak podle mě jako nebude mít, když se ten zápas fakt jako podaří a sedne si prostě celý tým a padne tam prakticky všechno a my víme, že City prostě ty šance má v těch zápasech, strašně moc jich má. To, že nedokáží proměnit, je akorát na škodu, že jo, oni ty zápasy můžou klidně končit 6-1, končí 2-1, jo. Ale myslím si, že ať se může ten tým připravovat jakkoliv, tak je to stejně vždycky jenom ten fotbal prakticky o nějaký náhodě, že jo. Odrazí se ti dobře balon, cokoliv, takže v tom finále se může stát úplně všechno a hraje se na jeden zápas a loni jsme to viděli v tom zápase s Lyonem. Já si myslím, že kdyby se proti tomu Lyonu hrál na 2 zápasy, tak ten Lyon v druhém zápase prostě nebude mít šanci. Ale hrálo se bohužel na jeden, sportovně uznám, že prostě City zahrálo absolutně jako kulový, jo. To prostě to, co jsme viděli. Já když jsem viděl tu sestavu, já jsem nevěřil tomu, že prostě Pep chce hrát něco v té Champions League. A ten zápas byl jako prakticky to, co jsem si myslel. Tak na to došlo. A City mělo šance, City jich mělo hodně a Sterling mohl vyrovnat a mohlo být všechno, mohlo být všechno vyrovnáno, že jo. To se nestalo, Lyon postoupil. A já si myslím, že prostě takovýhle zápas bude i to finále, že prostě to bude ten tým, kdo bude mít víc štěstí, tak prostě vyhraje. Myslím si to, že prostě ty oba dva týmy jsou hodně fotbalový, hodně kvalitní a teďka rozhodne prostě to, jak se vyspí a jaký prostě bude štěstíčko, no. Liam, myslíš, že může tento sobotnější zápas nějako změnit taktiku Guardiolu na to finále Ligy majstrů, že kdyby se s Chelsea opět prehralo? No já jsem sledoval Guardiolovu tiskovku a on tam řekl něco ve stylu, že to, jak Manchester City bude hrát ve finále, bude úplně odlišný od toho, jak hrál v FA Cupu, jo. Což jako těžko říct, co si od toho vzít, jo. Ale já očekávám, že to bude samý i v lize, jo. Že jakoby pokud s něčím půjdeme, jestli s tím, s čím chodíme normálně, s něma půjdeme do ligy, jo. Tak ono je i dost možný, že Pep zase něco změní jakoby na Ligu mistrů, no čímž samozřejmě neříkám, že bude experimentovat stylem, jakože jakým, o kterým jsme mluvili. Ale
jako těžko říct, no, jako jestli jakoby oba dva zápasy půjde s tím samým. Podle mě, pokud by prohrál po druhý s Chelsea, tak by rozhodně musel něco změnit, protože no, jako když prohraješ jednou, OK, ale když prohraješ po druhý, jo, tak to už opravdu je známka toho, že jako něco prostě změnit musíš, jo, protože jako pokud po dvou prohrách půjdeme do toho finále se stejným způsobem, se stejným systémem, nevím, jestli bychom to dokázali vyhrát. Mm-hmm. Ale myslím si, že bychom neměli hlavně zapomenout na to, jako v jakým složení oba dva ty týmy byly v určitě tom semifinále. Určitě ano, určitě ano, ale zas, myslím tak to tak všeobecně, to taktické poňatí toho zápasu. Určitě. Ale myslím si, že ti hráči to reálně odflákli, jo, a to jako úplně bez jakýchkoliv skrupulí to řeknu, že mně přišlo, že to prostě na tom hřišti odchodili. Prostě bez jakého zájmu prostě něco vymyslet, prostě na balonu si nějak extra nevěřili, prostě že jsme si nahrávali furt dokola, ztratili jsme jednou balon, dostali jsme gól, jednou jsme ho ztratili, gól jsme dostali, ten neuznali, že jo. Mně prostě přišlo, že byli úplně takový jako takový vanilkový, prostě, že se nic nedělo celý ten zápas. Úplně nuda to byla. Jako. Vanilkový. A štve vás to zpětně, že jste vypadli z toho FA Cupu, Liam? Hele, ani jako ne. Jako, nebo takhle, pokud se vyhraje liga, což se zřejmě asi vyhraje, tak jako, a jsem v pohodě s tím, a pokud se ještě k tomu vyhraje Liga mistrů, tak jako je mi FA Cup fakt jako úplně jako jedno. Sice ano, mohl by to být treble, jako druhý super, anglický ale... tým v historii. No jasně, ale já budu radši spokojený klidně i s tím treble, i s tím doublem, jo, takže jako nevím, určitě bych za to slzy neronil, jako za ten FA Cup teď momentálně. Jako konec koncom už budete mít ty dva trofeje, dve, pardon, a že aj tu Ligu majstrov a aj tu ligu, tak možno potom tak spätne si človek povie, že škoda podľa mňa tej odchodenej, ako povedal Štepán, toho už odchodeného FA Cupu, ale na druhú stranu tá Liga majstrov je už taká, že vysníva na dlhé roky, čiže človek možno ožel, je to treble. Luky, čo ty a ten zápas s Chelsea? Jeden im nevyšiel, teraz im možno nevyšiel, nevieme, ako to dopadlo, každopádne, keby to nedopadlo, tak myslíš, že to môže mať nejaký zásadný vplyv na finále? Alebo to prostě vo finále bude úplně o něčem jinom, zabudne se na ty dva zápasy a jde se od znova. Jo. Hele, takhle, v první řadě v sobotu všichni fandíme City, povinně. Lebo? Protože bez den tu Champions League. Nesmíme zapomínat, že v Londýně je jenom, no nechci říct jenom jeden tým, ale jenom jeden tým, který mu přejeme úplně všichni. A celý fotbalový svět se musí spojit, aby dostal Moisího s West Hamem a Lingardem do Ligy mistrů. Takže já jako jsem extrémní fanoušek Chelsea v sobotu. Teda City. Jakože, a to je a jako nic proti Chelsea, nic proti... A jsem rád, že jsi zabudl na Součka, ale... Coufala, českých borců. Jako samozřejmě jim to přeju taky, ale prostě Lingard je Lingard. rozumím. No, hele, ale každopádně podle mě, dobře, kdyby asi náhodou jakoby Chelsea vyhrála, tak nějaký vliv by to asi mělo, ale já si stejně myslím, že to finále je tak specifický a nemyslím si, že to tam bude tolik o taktice, jako spíš o hlavě. A podle mě až v tom finále přijde ten opravdový tlak, protože si ty to nikdy nevyhráli. Guardiola nevyhrál Ligu mistrů snad 10 let už. Myslím, že to nějak 11 let bude. 2-11 bylo posledné, ne? 2-11. Proti United. Takže 10 let. No. Takže je to teďka jako 10 let, což je taky to je jako velký extrém, to je hrozně dlouho. Na to, že je pravděpodobně považovaný jako za nejlepšího trenéra současnosti, tak jako by 10 let nevyhrát. Tak na druhou stranu Ferguson to vyhrál v celé kariéře iba dvakrát. Chápeš ma? Dvakrát? No. Jo, OK. Jo, z tohto pohledu, chápeš? Jo, no jasně, no. Jako jo, to je taky jako úhel pohledu toho, no. Ale ty týmy podle mě nikdy nebyly tak jako dominantní, že Ferguson byl prostě úplně jako jiný jakoby typ jako manažera, no. Ale to by bylo na dlouhý povídání. No, jaká byla otázka? No, že ti to má nějaký vplyv, ten zápas Chelsea, víš, ten neúspěch případný. Hele, já si myslím, že fakt minimální. Kdyby náhodou jako prohráli spíš psychický, nemyslím si, že... A myslíš si, že Chelsea nebude na tom psychicky dost zle těž? Ty borci, kteří tam hráli, nehráli nikdy skoro nič velké, jak to mám tak povedať. Jako s výjimkou Tiaga Silvu. Hele, to jo, ale tlak je to na City. Jednoznačně. To jako Chelsea tam jde jako totální outsider. Čtyři kurzy na nich aktuálně. A což podle mě... No,
To prostě, a podle mě to pro Chelsea je jenom dobře to je. Za mě Chelsea určitě má velkou šanci na to vyhrát to finále, mm-hmm. ale favorizuju jako mm-hmm. City, ale má určitě Chelsea velkou šanci vyhrát to finále právě i z velké části kvůli tomu, že tam jde jako outsider. Mm-hmm. O tom prakticky, okay. Hele, když Chelsea jakoby prohraje, tak určitě jako nebudou mít radost, ale nebude to úplně nějaká zkáza, protože když si to vlastně vemeš, tak Lamparda vyhodili, Tuchel tam přišel, aby nějak zachránil sezónu a aby skončili v top 4 a nakonec se z toho finále... A možná ještě FA Cup. Jo. A takže oni jako už teďka vlastně mají, vyhráli tu sezónu prakticky. Mm, určitě ano. V jaký byly situace, jaký jsou teďka, tak ta sezóna je pro ně už teďka prakticky jakoby vyhraná a jako výborná. Samozřejmě furt to může skončit tak, že skončí šestý, že prohrajou ve finále FA Cupu, prohrajou ve finále Ligy mistrů, což by byl samozřejmě průser, ale upřímně si nemyslím, že se to stane. A za mě vyhrajou Ligu mistrů a pak skončí pátý. Mm. Ale, no hele, takhle, co abych tady jako nekecal furt dokola, tak mě jde hlavně o to, že Chelsea tam nejde jako favorit a mohla by tam být ta psychická výhoda. Mm-hmm. O tom pred tým finále budeme mať samozrejme podcast s Marekom, s Nadej, s MM a urobíme niečo podobné ako na semifinále. Takže určite tamto preberieme trošku viacej. Vrátim sa k tomu ešte zápasu z PSG, že Liam, ak by si mal povedať nejakého kľúčového hráča, ktorý ťa možno tak najviac potešil, respektíve ktorý to rozhodol. Videli sme zápas Bayern PSG, že tam obrana absolútne nestíhala s Mbappém. City s tým problém nemalo problém s Neymarom, takže bude to jeden z dvojice Diaz Stones, alebo máš nejaké iné meno? Také kľúčové z toho semifinále. Já si hlavně myslím, že nejde zvolit jenom jednoho hráče, protože třeba hráč, na kterého se hrozně zapomíná, je třeba Zinchenko, mm-hmm. který nastoupil v prvním zápase asi v 60. minutě a předvedl naprosto úžasný výkon, jo, opravdu úžasný výkon. Druhý zápas šel od začátku absolutně úžasný výkon, po defenzivní, ofenzivní stránce. Mám pocit, že u toho prvního gólu to byl právě on, který převzal ten dlouhý balon od Edersona. Ano, byl to on. A díky němu mohl padnout ten gól, jo. Takže to je třeba hráč, o kterém se třeba vůbec nemluví, ale jako Zinchenko velký palec nahoru za to, co odehrál, protože má obrovskou konkurenci, hraje na úplně jiném postu, než jaký je hráč a je to, má u mě fakt obrovský respekt, jo. Pak samozřejmě Diáš, jako ten borec, já bych se nedivil, kdyby ten borec měl za to semifinále tak dvakrát otřes mozku, jo, protože jako co ten, co zblokoval jako tou hlavou, neuvěřitelný. Jo, fakt tam byly asi tři rakety, který zblokoval hlavou, jo, neuvěřitelný. Pak samozřejmě Walker, o kterém se taky moc nemluví, ale ten borec prakticky vymazal Neymara, Neymar si proti němu prakticky vůbec neškrtnul ve druhém zápase. Jo, ofenzíva, Mahrez, hat-trick ve dvojzápase, jo, úžasný výkon. Foden, jo, taky úžasný výkon. Kevin, já fakt nedokážu říct jenom jednoho hráče, jo. Ten výkon byl absolutně úžasný. Od všech hráčů zodpovědnej. Já nemám co vytknout prakticky mm-hmm. tomu týmu. Štěpán, ty, jak by si mal zvolit, alebo buď to uhráš tak diplomaticky jako Liam, alebo vyzdvihnout nějakého hráča, respektive kdo se ti nejvíc páčil a byl taky klíčový? Hele, můžu zvolit hráče tady celého toho dvojzápasu. Kluňa. Za mě opravdu si myslím, že to je Zinchenko, protože on tam vlastně došel v tom prvním zápase a prakticky otočil celý ten vývoj té hry, protože ten Mbappé, když hrál na Cancela, mně přišlo, že on strašně tápal. Jo? Prostě v soubojích byl takový nedůrazný, možná pomalej. On se asi teďka moc nepotkal s tou formou v poslední době. No a došel tam Zinchenko s absolutním klidem, prostě si na levým beku odehrál svoje, odbránil svoje, jo? Nějaký, jako, co jsem tam viděl, nějaký klíčky dělal dokonce, když byl poslední. Jo? Prostě si troufl najednou a najednou mu to podle mě začalo hrozně moc věřit. Jo? Jako viděli jsme to, že City do toho druhého poločasu vstoupilo líp, než do toho prvního v tom prvním zápase, protože ten první mně přišlo, že byli strašně takový jako řeknu to prostě připosraní, jo. Mm-hmm. Přišlo mi, že si vůbec nevěřili, nevěděli co hrát a v tom druhém už našli nějaký ten rytmus a myslím si, že to byl právě Zinchenko, kdo to jako pomohl jako najít a v tom druhém zápase byl taky skvělej, že jo, odehrál si svoje, ubránil si svoje. A takže já si myslím, že hráč dvojzápasu určitě Zinchenko a jinak
si myslím, že v tom posledním zápase, když bych z toho posledního, když to byla taková otázka, bych měl někoho vybrat, tak asi podle mě Ruben Dias, protože byl prostě skvělej, že jo, celá obrana, ale přijde mi, že ten Dias to prostě tu obranu dobře diriguje, motivuje, jo, viděli jsme to, jak se radovali vždycky po nějakých úspěšných zákrocích, co prostě předvedli. Já si myslím, že on prostě nasadil nějaký týmový duch a začal to takhle brát celý ten tým a možná i kvůli tomu jsou právě ve finále Ligy mistrů. Mm-hmm. Luky, ukázal tento zápas, ako vieme, že už takých zápasov bolo samozrejme v futbalovej histórii veľa, ale opäť sa potvrdilo, že defenzíva vyhráva tituly, pretože videli sme našľapaný Bayern v zálohe v ofenzíve, ktorý si vytváral šance aj bez Lewandowského, dával tam góly čupo proste a na ten Paríž to nestačilo, lebo horela defenzíva. Ukázal tento zápas, že defenzíva je kľúč k trofejám? Jo, tak to je. A to je dlouhodobě. Mm-hmm. To není jako nic novýho. Tak to vlastně vždycky bylo. Souhlasím. Samozřejmě může se stát, že ofenzíva přestřílí tu ofenzívu, ale jak už, nevím, jestli nějaký citát, nebo určitě už to někdy řekl, že prostě ofenzíva vyhrává zápasy a defenzíva tituly. A to je fakt, jako jestli nějaký citát ve fotbale platí, tak tohle. Úplně. Není to náhoda, viděli jsme to u Liverpoolu několik let zpátky. Van Dijk efekt. Prostě dával, jo, přesně tak, přišel Van Dijk a najednou ten tým konečně ten titul vyhrál, přestože v ofenzivě byli horší než předtím. Oni už tehdy za Rodgersa byli úplně fenomenální směrem dopředu a hráli úžasný fotbal. Ale prostě hořela obrana. Mám takovou další otázku, ale... Liam, taký ten scenár, že City neúspeje, viem, že si to nepripúšťaš, respektíve, akože takto asi cítim, že si to nepripúšťaš, ale bude to veľký prúser pre Guardiolu, respektíve pre Manchester City, ak sa to v finále akože neuhrá? Po tých x rokoch dominancie, doslova, keď si vezmeme posledných 5 rokov, tak neexistuje lepší klub ako Manchester City. Že bude to fakt taká, no proste bude to prúser, ak sa tá Liga majstrov nevyhrá, po tom všetkom, čo City dokazuje v Európe? Respektive v Premier League? Já si úplně nemyslím, že by to byl vysloveně průser, jo, protože už teď, i kdyby Guardiola tu Ligu mistrů se City nikdy nevyhrál, tak nikdo, absolutně nikdo nemůže říct, že jeho působení v City bylo neúspěšné. Tak to jakože určitě ne. Jo. Prostě ten borec vyhrál, kolik už vyhrál trofejí za City? 8, 9, teď může být možná teď po třetí vyhraje titul v Premier League, že jo. Udělal hromadu rekordů, jako ten... To jeho působení není zklamání vůbec, ale samozřejmě bude to mít takovou tu pachuť toho, pokud tu Ligu mistrů nevyhraje, protože to byl ten hlavní cíl, proč tam šel. Jo? Mm-hmm. Takže nemyslím si, že by to byl vysloveně průser, ale bude to ohromný zklamání pro všechny, pro Guardiolu, pro hráče, samozřejmě pro majitele i pro fanoušky, jo? Takže jako nevím, nechce se mi úplně prohrávat to finále, abych se přiznal, jako no. Protože Bůh ví, kdy se tam dostaneme na, jako zase a jestli se tam vůbec zase nikdy dostaneme, jo. No právě, že já tak pomyslel na ty týmy, tak nevím, či by tento Manchester City, aj keď víme, že už ta generace se trošku pretočili, ale tento Manchester City, povedzme, těch posledních 4-5 rokov by byl asi suverénně nejlepším týmem, který nikdy nevyhrál Ligu majstrů, jako mě nenapadne lepší tým, který by to nevyhrál. Takže neviem, Luky, otázka na teba, že ako to vidíš ty, že keby Guardiola neúspel, či už v tomto, alebo aj ďalšie roky, ale hlavne v tomto, že fakt City je najlepší klub na svete, keď sa týka výkonnosti. OK, minulý rok tam bol Bayern možno o trošičku lepší, že fakt to bola mašina pod Flickom, ale... Ale že bol, tak celkom za tých 5 rokov asi nenájdeme lepší klub ako City, že nebolo by to už také, že moc veľké sklamanie a nemohlo by nastať niečo také, že už aj tí hráči ako Kevin a tak by už sa trošku z toho tak psychicky... Ako viem, že sú to veľké osobnosti, veľkí hráči, ale už trošku tak akože zosypali, že zás sme to nedali a už sme boli tak blízko, že chápeš ma, že? Jo. Ja ako v první řadě souhlasím s Liamem, co říkal o Pepkovi. Toto je jasné, to určite. Inýma, není to jenom o těch úspěších na hřišti, ale i to, jakým způsobem klub funguje obecně. Za mě, jako já to říkám dlouhodobě, že City je jeden z nejlíp vedených klubů jako na světě. Za mě oni mají podle mě prostě buď oni, anebo Bayern mají nejlepší vedení klubu. Víme, že Bayern má nějaké problémy, budeme se o tom bavit další týždeň. Jo, jasně, jako mají problémy, ale líbí se mi dlouhodobě, jakým způsobem ten klub jako funguje. Nikde nic není dokonalý a nikdy ani být jako nemůže, ale jako určitě tyhle dva kluby
mají jakoby nejlepší vedení a i způsob, jak jim to, jakým Pepek vlastně pracuje s tím týmem, tak to je jako suverénně jednoznačně jako pozitivní. A vlastně jako jediný je celou dobu na vrchu. Liverpool byl dole, pak byli brutálně nahoře, kdy byli fakt jednu dobu nejlepší v Evropě a teďka spadli zase dolů. Ale tohle se City vlastně za celou dobu nestalo. Tak minulý rok spadli na druhé místo. No právě. Oni když spadli, tak skončili druhý nebo třetí prostě. Takže... No ale a co se týče jako toho finále, tak tam by to byla obrovská, jako obrovský zklamání. No právě pro ty hráčů, určitě by to mělo velkou jako pachuť. Já jsem i přesvědčený, že v momentě, pokud tam Guardiola tu Ligu mistrů nevyhraje, tak pro spoustu lidí bude jeho angažmá v City neúspěch, přestože já s tím absolutně nesouhlasím. Já s tím jako vůbec nesouhlasím, ale na druhou stranu jsem přesvědčený, že pro spoustu lidí to bude braný jako neúspěch, protože i v Bayernu vlastně tam byl 3 roky, vyhrál 3 tituly, totálně ničil Bundesligu, on tam vyhrával 6-8-0, ale ve finále to nikoho nezajímalo, protože nevyhrál tu Ligu mistrů. Vy například Štěpán. Takže pro... Jo, hele, já bych to bral jako pro takovou obecnou veřejnost. Samozřejmě pro fanoušky City určitě ne. Ale pro nějakou obecnou veřejnost, která... Vě, že City dominuje? Jo. Tak to může být průser. Tak právě. Tak pro ně si myslím, že pro spoustu... Bude to taky příležitost pro ty některé fanoušky si kopnout do Guardioli. Pozdravujeme Štěpán. A co se týká té psychiky těch hráčů? Že nemyslíš, že to se může nějak doľahnout na hráčů jako Kevin a na tieto mená, že prostě opět jsme boli blízko, lebo povedzme si upřímně, City je blízko už velmi dlouhou dobu. Sice někdy vypadli vo štvrtfinále, někdy v semifinále, ale vždycky ich prostě radíme mezi největších favoritů City. A teraz by už boli skutočne velmi blízko a neuhrali by to. Hele, já si myslím, že ne, protože krásný příklad je City, teda Paříž minulý rok. Taky už byli vlastně konečně se dostali do toho finále a letos tam málem byli zase a taky se z toho nikdo nesesypal. Takže já si myslím, jako že ne, určitě to bude mít na ně negativní vliv, to je jasný. Určitě nebudou mít radost, ale nemyslím si, že by se z toho sesypali a další rok by měli skončit 8. v lize. To určitě ne. Hele, já ti do toho ještě skočím. Klidně. Já určitě souhlasím s tím, co jsi teďka řekl. To určitě, ale vím, že jsi říkal, že fanoušci City by ten neúspěch nebrali jako neúspěch, myslel jsem neúspěch v Lize mistrů, a za mě, já vůbec nechci nějak jako předbíhat nebo předpovídat budoucnost, jo, ale kdyby se to nepodařilo letos tu Ligu mistrů vyhrát, já bych samozřejmě zklamaný bych určitě byl, ale tuhle sezónu bych hodnotil snad jako tu nejlepší, co jsem kdy jako što 12 let fanoušek City zažil. Jo, faním City 12 let a v životě jsem nezažil takovou sezonu, že bychom dominovali jak v Evropě, tak i na ostrovech. A myslím si, že kdyby se to nepodařilo, tak vím, že s tím, jak je ten klub vedený, tak je velká pravděpodobnost, že se do toho finále zase někdy podíváme a že ho vyhrajeme. Jo. Protože já si myslím, že jak jsi řekl, a řekl jsi to dobře, že City je jeden z nejlíp vedených klubů, tak já jsem si vždycky zakládal na tom, že prostě ten fotbalový klub má být něco jako rodina. Jo? A vidíme to u některých klubů, že to tak asi úplně není, že to tam třeba nefunguje, jsou tam nějaké jako rozbroje. A přijde mi, že spousta hráčů třeba z kádru City je hodně podceňovaná. Jo? Třeba nemluvilo se vůbec o Gündoğanovi, nemluvilo se moc o Fodenovi, i když měl prostě jako výborný minulý sezóny. Jo? Byl prakticky jeden z těch nejvíc talentovaných lidí, ale víš co, ta široká fotbalová veřejnost to prostě neviděla. Viděli tam právě, hráči. A nie je to právě preto skočinky do toho, že ste neuhrali ten úspech v Lige majstrov, že vás v úvodzovkách ta širšia futbalová verejnosť, nehovorím, že ta ušia, ta širšia akože nebrala vážně, ak to mám takto hnusně povedať? Já si myslím, že to právě jako, že ti hráči potom nemuseli cítit takovej tlak, jak třeba cítí teďka. Protože teďka jsou pro všechny favorit, pro všechny jsou teďka nejlepší klub v Evropě. A musí vyhrát nutně Ligu mistrů, aby se nezesměšnili. Ale dřív to prostě tak nebylo, že jo? Dřív jsme byli klub, co neměl historii podle jako ostatních a co nikdy nic nevyhraje a takhle. A i ti hráči to možná měli v hlavě. A hráči měli v hlavě možná to, prostě tu kletbu toho čtvrtfinále v Lize mistrů,
když to prostě častokrát ne, jako nevyšlo, Spurs nebo Lyon nebo Liverpool, že jo. A teďka se to prostě prolomilo a přijde mi, že prostě ti hráči najednou začali přemýšlet úplně jinak. A taky si myslím, že to bylo možná taky kvůli tomu, že třeba je v kabině zase jeden z nových lídrů, právě třeba ten Ruben, protože viděli jsme to častokrát, že on prostě s těma hráčema mluví a raduje se s něma, když se něco nepodaří, tak ten klub prakticky, nechci říct, že seřve, jo, ale prostě dá ty chlapy zase zpátky do lať, aby se začali soustředit třeba po obdrženém gólu. A já si myslím, že po odchodu Kompanyho to bylo strašně moc potřeba, tady toto. Jo, že prostě já jsem v tom klubu nemohl najít nějakého takového lídra po tom odchodu Kompanyho. A teďka to tak je a je to tak, jak má být, já ti nechám slovo. Yes. Hele, tohle je obecný problém ve fotbale. Nejsou dneska lídři. Když jako za mě, když si řeknu lídr, tak si představím Chelsea. Nevím, co to bylo teďka za rok, ale když tam byl Balak, Lampard, Terry, Drogba a všichni tyhle hráči. A to je pro mě jakoby představa týmu, kde jsou lídři. 2-9, čo se vlastně vypadlo s Barcelonou, to byl ten rok asi, ne? Yes. Bylo to v semifinále, kdy 2-9. To byl jeden z těch dvou nejvíc skandálních zápasů. To si pamatuju, ty vole. A to si představím, když jako někdo řekne lídr, že tam fakt byli lídři, ale dneska už tolik těch lídrů jako ve fotbale, ne že tolik, ale jako hrozně... Těch rváčů takých fotbalových. Hrozně moc jich obylo. Ubylo, jo, ale víš, že dneska máš spoustu jako výborných fotbalistů, ale v minulosti nic proti Messimu, ale v minulosti by se ti nestalo, že Messi bude kapitán. V momentě, kdy tam byl lídr jako Puyol třeba. To určitě souhlasím. Ale dneska tam nikdo jako takovej není, tak to dostane nejlepší. Nejlepší ta největší hráč, hvězda, prostě, podle mě možná. Jo. A obecně, prostě, když se podíváme na týmy, tak jako já se dívám na United a dobrý, je tam jako Maguire, kterýho můžeme brát jako lídra. Ale jinak, jako kdo je tam lídr v tom týmu? Prakticky jako Vilko, možná mě opravíš, ale já neberu nikoho dalšího jako lídra. Nemyslím výkonama na hřišti, to je Bruno. Za mě do budoucna ale... možno taky ten válečnický typ McTominay. OK. Alebo Rashford, osobnosťou to, akú má, čo robí pre Britániu a celkovo, že ako osobnosť bude za mňa Rashford veľmi pozitívne vnímaný, ak si udrží futbalovú výkonnosť, tak on by mohol mať takú charizmu toho lídra. Hele, to určite ako jo, ale není to za mňa takovej ten styl, že Lampard... Zatiaľ určite nie. Víš, takový Terry. Určite nie. Tak víš, práve, že to byli fakt jako hráči, ze kterých si totální jako respekt a to dneska jako chybí a já tohle cítím třeba z Van Dijka a cítím to i z Diaše. Tak to je jednoznačné. Takže jako určitě ten lídr a člověk, který dokáže ten tým stmelit, je hrozně, hrozně důležitý. Mm-hmm. Mám takú akože narýchlo otázku na Liema s tým, že budeme to rozoberať v tom podcaste predfinálovom, ale že ako si spokojný s Chelsea, že radšej Chelsea ako Real, alebo by si bral teraz radšej Real, keď si videl ten dvojzápas? No, jako z pohledu fanouška bych si přál samozřejmě Real, protože jako nic proti Realu, jo, ale jako oni byli strašní, jako to, jako ten jako semifinále. Nesleduju Real jakoby overall, ale jako co semifinále, to byl strašný výkon od toho Realu, jako to, já ani nevím, kolik oni měli jako reálně střel na bránu, jo, protože jako já si myslím, že bych to spočítal na jedné ruce za oba dva zápasy, jo, takže fakt, jako fanoušek bych si přál rozhodně Real, protože podle mě je to daleko momentálně přijatelnější soupeř než Chelsea, která momentálně patří jako k nejlepším na světě, jako bez pochyby prostě. Jako. Oni tam sice nemají tak velký jména, jo, oni mají poměrně mladší kádr, jo, ale jako herně, oni jsou úžasní a jako fakt jako mega respekt před Chelsea, protože ten jejich fotbal je fakt nádherný a mně se to líbí se na ně vysloveně dívat. Jo. Ale zase z pohledu jakoby nějakých osobních preferencí, tak jsem radši za Chelsea, protože já mám velice blízko k Chelsea, jo, jako hodně mých přátel jsou kamarádi Chelsea, jo, já jsem vyrůstal mezi fanouškama Chelsea, mám k tomu klubu hodně blízko, nikdy mi úplně nepřirost k srdci, ale mám k němu velice pozitivní vztah, takže já jsem rád, že s nima půjdeme do finále, protože
myslím si, že by to byl daleko, že to bude daleko, vím, že je blbý říkat takový přátelštější duel, protože přece jenom je to finále Ligy mistrů a ty chceš vyhrát, jo, ale myslím si, že by to bylo, že to bude daleko lepší, jakože zápas, daleko přátelštější zápas, než třeba by byl proti Realu nebo PSG nebo komukoliv jinému. Mm-hmm. A myslím si, že i celkově ty fanbasy fanoušků Chelsea a City mají k sobě nějak prostě blíž, víš co, protože to jsou vždycky jakoby fanoušci, na který bylo vždycky nahlíženo skrz prsty, víš co, od fanoušků Liverpoolu a United a Arsenalu, protože to byly vždycky ty fanoušci těch umělejch týmů, ropných týmů a týmů bez historie, takže oni celkově ty fanoušci si myslím, nechci mluvit za všechny, ale myslím si, že ty fanoušci k sobě mají i tak trošku blízko, ty fanoušci Chelsea a City. Takže si myslím, že by to mohl být hodně jakoby slušný zápas, jako, co se týče nějaký jakože slušný rivality a nějaký opravdu nějakého vzájemného respektu, že to nebude tak jakože jako hnusně vyhrocený, jako by to bylo, kdyby tam byl Manchester United. Rozumím. To se dlouho nestane, to se dlouho nestane. Na rok. Já se těším na to finále, těším na podcast po finále. Fakt, že ještě pán, já si beru dovolenou, pánové. Štěpán přijde, ale já nepřijdu. Jo, tak no. Nevadí, potom co řekl Štěpán, tak co mi nechci Štěpána. Pošlu Štěpána z Bayernu. No právě, ten právě přijde na to po zápasu. Jo, takhle. Tak ten přijde. A zavoláme si aj Dana, aby jsme se mu mohli vysmět. Je to tak, to zavoláme všechny. Každopádně, pojď ještě Luky klidně. No, jsem říkal i Martina z jo, a jemu se těž vysmějeme za konferenční přijdou, ligu. Všichni přijdou prostě. No. Taky verejný výsmech. No, jasně. A bude se smát, tyjo, Manchester United s pohárem UEFA Europa League. Přesně, no. A Liverpool, tyjo, v konferenční lize. Ano, jako. Liverpool vítěz konferenční ligy. Ale my tu Evropskou ligu vyhráme za slouště, na to nezabudajte. To je velký úspěch. Tak pokračuje si volko, alebo z toho se jasné, jasné, treba im naložiť. Liam, mám takú, len takú jednu odrážku, že nejak pred dvomi dňami, respektíve pred ňom som tak zastrel také informácie, ty si to dával na svoj Instagram, že nejaké finančné obvinenia sa objavili na Manchester City. Viem, že sa to rieši asi každý rok, ale mám takú odrážku, že či by si nám to vedel trošku tak akože objasniť, že o čo sa jedná, respektíve či o tom vieš niečo viac. Ja som len z tvojej storky to videl. Bohužel musím souhlasit, že se to děje každý rok poslední dobou, no, jako pořád nějaký obvinění, jako jsou, no. A už mě to docela přestává bavit, abych se přiznal. Mm. Ale jako z toho, tak co jsem tak zahlídnul, tak samozřejmě zase se jedná, že tam byly nějaký finanční, jakože problémy s nějakým, jakoby s financováním klubu, jo, což jakoby já do toho samozřejmě nevidím, jo, já jsem logicky ty smlouvy nikdy neviděl, takže já můžu tak maximálně čerpat z toho, co se jakoby píše v Times. A podle všeho prostě Premier League zase vynesla nějaký rozsudek nad City, což se samozřejmě City nelíbilo, protože se s nima nejednalo na rovinu, tak se zase odvolali k nějakému jinému soudu, tak teď se to tam zase řeší a otázka, co z toho nakonec zase bude, no. Co se týče trestu, tak se tam jakože mluvilo o tom, že by měly být nějaký odečty bodů, jako což v to úplně nevěřím, protože vzhledem k tomu, že tady ty spory většinou trvají i několik měsíců, jo, tak jako to by museli být opravdu odečty bodů jako za hodně dlouhou dobu. A pokud bude nějaká finanční pokuta, jako pokud se něco prokáže, tak si myslím, že to jako úplně Mansurovi problémy dělat nebude, no. Ale že nic vážně asi. Těžko říct, jako no, jako je možný, že zase šlo o nějaký, jakože dáme jim pokutu, aby jsme si vydělali peníze a jdeme dál, víš co, jako. Fakt nevím, jako co v tom bude, protože já do toho samozřejmě nevidím. Jasně, len jsem to chcel, jakože trošku aj pre mňa ozrejmiť, aj tak celkovo, že jsem to postrehol, že se to riešilo. Každopádně pojďme teraz od Ligy majstrov preč, máme tu jakože Premier League, ako vravím, tento podcast vyjde možno sobotu večer, možno v nedeľu do obeda, už ste možno aj akože víťazom Premier League. Každopádne ja vás už rovno beriem ako víťazov Premier League, proste United tam stratí, či už s Liverpoolom, s Leicesterom, alebo s kým tam ešte hrajú, čiže ja už vás takto predbežne v piatok pasujem za víťaza Premier League, asi prvýkrát som to urobil aj tak v marci, že som vás pasoval za víťaza. Ale v čom bola táto sezóna iná ako tá minulá? Možno po výkonnostnej stránke, respektíve možno aj celkovo, vieme, COVID, veľa zápasov, nabitý program. V čom to bolo iné od Manchesteru City a že prečo sa City tak vrátilo na takú tú víťaznú vlnu a opäť dominuje? Štěpán, môžeš teraz ty začať. No, ja si myslím, že ten největší rozdíl je v tom, že City konečne začalo brániť. Mm. Jo? Ja som
A možná měl Liam opravy, on je možná takový jako znalec přes nějaký ty data, statistiky. Já si nemyslím, že jsme někdy dostali míň gólů než letos, jo. Dostali jsme míň nebo ne? Ty kráso, tak to bych se pak musel podívat, jako no. No vidíš, tak teď jsem tě expoznul. A já mám pocit, že jsme dostali možná i nejmíň, jako, protože my kolik jsme dostali vůbec? 24 aktuálně máte. No, to je hrozně málo, jako za celou sezonu, když si to tak vezmeš, jo. A my jsme vlastně nebejt tý pětky od Leicesteru na začátku, kdy vlastně Ruben ještě ani nebyl v týmu, tak nemáme ani 20 obdržených gólů, jo. Tak najméně má suverénně Mourinho. Z Chelsea. No, ten má 15. To je jakože... Park de Bas, no, ale zase jako... Ale nebyl to Park de Bas. Luky, byl to Park de Bas? Nebyl. Kámo, tehdy byl Mourinho fakt, ty vole, jako dominant. Je pravda, že tehdy pod Mourinhem ta Chelsea šlapala víc, než United pod Mourinhem. To je pravda. To je pravda. To je jako 100%. Hodně, to byl pravý Park de Bas, ty jo. Ty vole. Ne, ale teda k té tvý otázce, myslím si, že nejdůležitější prostě nějaký pohyb vpřed pro City bylo to, že trochu nějak proházeli tu obranu, přišel Ruben, nějak se znovu zvetil John Stones, začal dobře hrát Cancelu, který teda spíš než beka, tak hrál takovýho nějakýho jako záložníka, ale prostě myslím si, že Pep se tak nějak jako uklidnil, že přestal prostě nad vším hrozně moc přemýšlet, a já vždycky říkám, že ono se ví, že Pep Guardiola je jako velký milovník Football Managera. Tak já jsem třeba, když se hrála Liga mistrů do čtvrtfinále, tak jsem si říkal, že Pep asi někdo mu odinstaloval prostě Football Managera z počítače, že nemohl vymýšlet blbosti. Jo. Takže já si myslím, že tohle byl asi jako největší rozdíl. Jo. Ten klub to celou dobu v sobě měl, byl hodně mladý, takže asi aj neskušený, že jo. Ale ten klub podle mě jako dospívá, jo. A začal hrát Foden výborně, začal hrát výborně Gündoğan, který byl ještě minulou sezonu na odpis, jo. Takže já myslím, že těch faktorů tam bylo jako víc, ale myslím si, že všechno prostě začíná dobrou a kvalitní obranou. Takže Luky, to je největší rozdíl. Luky, my za minulou sezonu povedali, že vlastně tak trošku samozřejmě s nadsázkou, že nie, že Liverpool vyhral titul, ale že si ho City prehral tým, že nekúpili stopera. Akože samozrejme z nadsádzkou trošku, ale tak to nejako sme to sformulovali. Bol práve ten Diaz rozhodujúci? Jo, jednoznačne. Úplne suverénne. Tam není moc čo. A nezapomínal bych na Stonce teda. Jenom zlepšená forma Stonce, to nečekal vôbec nikto. A jestli mi jeden človek bude tvrdiť, že to čekal, tak mu neverím. Liam, čakal si to? Takže... Ne, já jsem ho v létě prodával do West Hamu nebo někam, jako já vůbec tady nebyla šance, že by se zvednul. Někam do West Hamu. Povedz rovno do Liverpoolu takže, někde, a ne do West Hamu. Přesně tak. No, jako, prostě dejte ho někam. Do konferenční kdo čekal, za nima. Kdo to čekal, jako, no, jako nikdo vůbec, jako, nebyla šance. Teraz si možno tak sám akože vykopem hrob tým, že na mě dáte akože strašně veľa jokov, ale že konkurencia vám k tomu asi v tejto sezóne akože riadne prospela, že ste vyhrali titul. Alebo nie, Liam? Co vole? To je docela pravda, no, protože jako když si to tak vezmeme, jako tak všechny týmy v Premier League jako šli hrozně dolů, jo. Když si to vemeš, tak jako United Liverpool... šli nahod, pozor na to. No, jako trošku, no, dejme tomu. Hle, ale jako, nezapomínejte, ale... že na začátku ty výkony To City nemělo vůbec dobrý výkony, jo. Všechno to začalo tou porážkou s Leicesterem, jo. Potom hnedka remíza, tady vidím s Leeds, remíza s West Hamem, to nebyl vůbec pěkný fotbal, jo. A my jsme byli na 15. místě, no, mám pocit. Prostě takhle jsme šli od spodu nahoru, jo. Ještě jsme měli nějaký ty zápasy jsme byli posunutý. Na 8. Jo. Takže jako celá tady ta sezona byla divná, jo. Jako teď, tam se, mám pocit, že jako na prvním místě se vystřídalo snad 12 klubů, ne, za celou sezonu, nebo dokonce i fakt nevím, jako, ale hrozně moc klubů bylo na prvním místě. Ty týmy, jo, Southampton na začátku bojoval o Ligu mistrů a teď je rád, že přežil v Premier League, jo. Aston Villa, to samý, Aston Villa to samý, jako City to samý, 15. místo, 8. místo, 1. místo, jo, takže jako tady ta sezona byla extrémně divná, jako od všech klubů, jo, takže jako já jsem říkal už jakoby v půlce sezóny, že ať to vyhraje kdokoliv, tak jako to opravdu může vyhrát kdokoliv a nikdo se nebude divit, jo, protože tady ta sezóna byla absolutně šílená. Ale konec koncov máte 13 bodový náskok na United, že je tam prostě že velká medzera, že nevydaná, keď sa pozveme, tak v Taliansku je ta medzera velká, vo Francúzsku medzera neexistuje, v Španělsku medzera nie je, takže ta konkurencia vám k tomu asi zjavně dosť pomohla, protože
United mal výkyvy formy, Leicester má teraz výkyvy formy, Chelsea mala pod Lampardom výkyvy, City mal nejaký výkyv, ale dlhodobo sú najstabilnejší. Čiže ako tak ešte by si možno Lien tak zhodnotil tú konkurenciu, respektíve tak trošku aj do budúcna, do ďalšej sezóny, že koho tam tak budeš brať ako takého reálneho supera, pretože vieme, aké, že každý klub má nejaké problémy, ale že koho tak typuješ možno tak do budúcna. Jako podle mě nahoru rozhodně půjde Chelsea, jo, protože jako pokud si udrží tu výkonnost, kterou mají od té doby, co je převzal Tuchel, tak jako já bych se nedivil, kdyby oni reálně bojovali o titul příští rok. Jako fakt bych se tomu absolutně nedivil, protože ten kádr je brutálně kvalitní a pokud se jim ještě podaří ho trošku víc vyšperkovat, protože jako taky úplně nemají nějakého útočníka, jo. Víme, že tam prostě hraje útočníka jako Havertz, jo, což jako není, jako on tam sice hraje dobře, jako OK, ale taky to není jako, že úplně čistý útočník, jo, takže, ale Chelsea podle mě půjde extrémně nahoru, Liverpool taky po tom, co se vrátí, že jo, Van Dijk a nevím, jestli tam ještě jako, a samozřejmě pokud se vrátí forma i všem ostatním, jako jo, víme, že Arnold neměl ideální formu, Roberts neměl úplně ideální formu, no Mané je to samý, že jo, takže Liverpool taky podle mě půjde zase jakoby zpátky docela nahoru v příští sezóně. U United těžko říct, no, jako tam, jako já si pořád stojím za tím, že tam to brutálně tahá Bruno, jo. A já, jako fakt, mě by hrozně zajímalo, kdyby, jako měli, kdyby byli ve stejné situaci, jako třeba Liverpool. A na rok, na celou sezonu by se jim zranil Bruno, jak by to ustáli schválně, jo. Protože teď si každý děláme srandu z Liverpoolu, jo, že jsou bez Van Dijka nic, ale mě by třeba hrozně zajímalo, jak by to třeba zvládli United bez Bruna celou sezonu, jo, takže... Tam jako, u nich nevím, no, tam u nich nevím, protože já třeba vůbec nevěřím dvojici Maguire Lindelof, jo, Bay je skleněný, že jo, to víme už dlouhodobě, jo, Shaw se zvednul, ale otázka, jako jestli mu to vydrží další sezóny. Shaw je Roberto Carlos, takže... právě teraz. No. Ale takže jako, ty jsou u mě jako velká neznámá, to samý Tottenham, jo, ten jako, já ani nevím, kdo je bude trénovat, jako, protože tam je odmítli asi tři manažéři už, takže jako, tam jako těžko říct, jak to bude s Tottenhamem, ale jestli u někoho předpokládám nárůst oproti letošní sezóně, tak je to Chelsea a Liverpool rozhodně. OK. Luky, možno ty tak vyhlídka do budoucí sezóny? Jako veľa bude záležet od leta samozřejmě a tak, ale respektive, když nechceš takto nějakou špekulovat nad budoucností, tak nějako to zhodnotí tu konkurenci u Manchesteru City, že asi na nějak, s nějakou formou se nestretla. No jasně. Hele, prakticky, Liam to řekl, jakoby prakticky jako všechno. Tam, co se týče Chelsea, souhlasím, že půjdou nahoru. Stejně tak se ale může stát, že v listopadu Tuchela vyhodí, jako prostě tam jsou blázni v Chelsea úplně. Tam jako to je fakt, jestli někdo nepředvídatelný, tak je to Guardiola a Abramovič. Jo. Guardiola, že je schopný změnit cokoliv a Abramovič, že je schopný vyhodit týpka, co vyhraje Ligu mistrů dva měsíce potom. To jako, že tam se fakt dějou exkluzivity, takže tam je možný úplně všechno. Liverpool souhlasím, že půjde nahoru, ale potřebují nutně posílit. Tam ten kádr potřebuje trochu okysličit a potřebují podle mě i některý hráče vyměnit. A bude hrozně důležitý, jak zvládnou přestupují období. United si reálně myslím, že můžu jít nahoru příští rok, ale taky bez stopera a defenzivního záložníka, podle mě nereálný. Defenzivního záložníka je skoro krídelníka. Já za záložníkou nemám problém, absolutně. Nebo takhle, primárně co se týče stopera. Určitě. Primárně stopera, já bych si přál i jako defenzivního záložníka. Ale okay. Letos šel nahoru jak Fred, tak McTominay, tak šli letos nahoru, hrajou spolu dobře, takže je to jakoby akceptovatelný, ale... Nevěříš jim prostě. Já nevěřím ani Maguireovi, proto chci defensivního záležníka. Jakože chápem. To je ten můj point. To je prostě o tom, že v momentě, kdyby tam běhal hráč, který to fakt čistí a je typická jako šestka, tak bych si to dovedl, jako, nebo věřil bych tý defenzívě. Já len to tak vravím, že na základě výkonnosti nemůžeme očekávat příchod defenzivního záložníka. No jasně. Jo. Ani s tím nějak extra jako nepočítám, ale bylo by to fajn. Každopádně ta priorita je stoper, a, nebo takhle, v rychlosti, abych ty nekecal hodinu, United, tak když přijde stoper a jeden ofenzivní hráč plus zůstane Cavani, tak věřím, že prostě můžou nějakým způsobem
nevím, jestli promluvit úplně do boje o titul, ale teoreticky možná i jo, protože ta ofenzíva je silná a v momentě, kdy tam přijde lídr do obrany, nepřijde tam prostě, nebo nevím, nebudou kupovat zpátky Smallinga, tak teoreticky proč ne, protože ta ofenzíva je fakt jako extrémně silná ze strany United, ale je tam naopak obrana jako tragická. Luky, ty si nejako načrtol, že veľká neznáma je Guardiola a Abramovič, s tým samozrejme akože súhlasím. Načrtli sme už aj to, že vlastne City bolo na 15. mieste v tabulke. Vieme to, že sa skúšali rôzne veci, skúšalo sa 4-2-3-1, skúšalo sa 4-3-3 s rôznymi ofenzívnymi a defenzívnymi variantami. Vieme, že City je aj teraz veľmi flexibilná, ich forma, tá forma, akože hrajú, to rozostavenie je také, že dosť hybridné. Čo je ale dôležité, tak nakoniec z toho vzniklo 4-3-3 s tým, že v ofenzíve také 3-2-2-3, dajme tomu, aj keď sám to nejako očíslovať a pomenovať je akože veľmi náročné, je tam ešte tá falošná deviatka. Liam, ako by si to zhodnotil ty po takej tej taktickej stránke, že prišiel tu opäť Guardiola s niečím, čo sa hralo možno v roku 1930, 3-2-2-3. Je toto aktuálne to najlepšie, čo dokáže proste City hrať? Aj to najlepšie, čo sedí tomu mustu, ako je vyskladané? Pretože budeme sa o chvíľočku baviť o tom, že Cancelo, jeho, ako dá sa povedať, že Cancelo post dominuje tam, Rodri mu tým pomáha a tak ďalej, že je toto nejaké 4-3-3 lomka 3-2-2-3 s falošnou deviatkou to najlepšie, čo môže City hrať? Jako já si především myslím, že to je fakt jako hrozný guláš, to, co my momentálně hrajeme, jo, protože když se podíváte na náš, jak my hrajeme, tak nám se v útoku během jednoho poločasu vystřídají 4 hráči. Jo, chvilku tam je Bernardo, pak tam je Kevin, pak tam lítá Foden a nakonec tam je Mahrez. Jo, my prostě nemám, já ani nevím, jestli my máme nějakou pevnou formaci, protože mně se zdá, nemáme, že si komplet, nemáme. Kromě Edersona, který naštěstí zůstává v bráně jako celý zápas. Jo. Zatiaľ. A Rubena se Stonecem, který jako tak nějak aspoň jsou před tím Edersonem a nikam se neženou, tak všichni prostě si podle mě lítají kam chtějí absolutně, jo. Jako náš momentální systém je jako absolutní myšmaš, kterýmu já vůbec nerozumím, ale dokud to bude fungovat, tak mi to je úplně jedno, jo, takže nevím, jako určitě to není ideální, určitě ani za nic to není ideální, mně osobně se to nelíbí, mně fakt se fakt nelíbí, jak hrajeme, jo. Já bych se opravdu radši vrátil k tomu klasický útočník, křídla prostě a jedeme si prostě svoji klasiku, jo. Ale funguje to, jo, a pokud nám to vyhraje Ligu mistrů, tak já si fakt jako stěžovat nebudu, jo, ale já fakt se v tom našem, vím, že to zní hloupě od fanouška City, ale fakt se vůbec nevyznám v tom, co hrajeme, protože to je jako hrozný bordel v tom a já uznávám ty hráče, že jako se v tom dokážou vyznat, kde mají v tu chvíli bejt, jo, protože oni si opravdu mění místa z minuty na minutu. Jo, a já jsem hrozně rád, že tam nikdo nepropadává a ten pressing a všechno funguje, jak má, protože fakt je v tom hrozný bordel, jak hrajeme. Souhlasím. Já jen doplním, že sem tam ještě aj Gunda uvidíme v útoku. To je ten pátý hráč, kterého si nepovedal. Další taký doplnok, že viděli jsme proti PSG, branilo se v 4-4-2, na polčas se to zmenilo, tam se to zmenilo, tak se to zmenilo. Prostě je to fakt taký, že myšmaš. Ale já jsem vycházel hlavně z toho, že istú časť sezóny se hrálo takéto 4-3-3, 3-2-2-3, dajme tomu Cancelo vedľa Rodriho, ale jako vravíme, je tomu velmi flexibilné, bezrotového útočníka s falošnou deviatkou. Štěpán, tvoj názor na to, čo sa vlastne teraz deje v Manchester City, že robí tu reálne opäť Guardiola nejakú takú futbalovú revolúciu s týmto rozostavením alebo celkovo herným štýlom? Hele, ja si myslím, že Guardiola sa o nieco takovýhodle podobného pokoušal už minulý rok, dejme tomu. Ale nikdy to podľa mňa nedotáhlo do takovýhodle konce, ktorý mu teďka vyhovuje. Jo, už minulý rok jsme viděli De Bruyneho na křídle, jo, viděli jsme Bernarda na hrotě, viděli jsme tady spoustu takovýchhle hráčů a všechny nás to štvalo, protože to prostě byla tragédie, to nemělo prostě s tím klasickým fotbalem nic společného od City, jo. Ale letos to prostě, možná je to aj tím, že přišel nový asistent trenéra, který třeba Pepovi mohl nějak jako po taktický stránce trochu otevřít oči. Jo, mohlo to být cokoliv, možná akorát prostě fakt ten Guardiola třeba přestal nad tím přemýšlet tolik. Jo. Toto je podle těma otvoreně oči, tento myšmaš, co teda zhrátě? Já si myslím, že jo, protože ať to, víš co, když to vypadá špatně,
Ale nese to ovoce, tak to není špatný, jo. Tak ono to nevyzerá špatně, že jakože jste produkt, jakože jste produktivní, vytváráte si šance, akurát tomu těžko dát nějaký jakože nějaký opis, co to je vlastně. Já tomu rozumím. Z takový ty fundamentální stránky toho fotbalu, to je prostě, tragédie, jo. To je prostě fotbal, který nemá prostě nějaký pevný postavení. Hurá, jo, pozice jsou všude. Ale reálně ten fotbal vypadá dobře, je aktivní, není to taková ta klasická Pepova tiki-taka, na kterou jsme byli zvyklí třeba pár let zpět. Mm-hmm. A jako myslím si, že jestli to Pepovi letos vyjde, tak mu to příští sezónu už nevyjde, protože se ty týmy na to budou připravovat, ale na druhou stranu, když ty nevíš, jak ten soupeř proti tobě nastoupí, tak ani se jako moc nemůžeš připravit, jo, na druhou stranu. Ale já si myslím, že úplně fotbalová revoluce to asi není, že podle mě on si třeba možná akorát víc sedl s tím klubem, s těma hráčema, třeba si jako dali víc hlavy dohromady, prostě zjistili, kdo by měl víc hrát, třeba zjistili, že někdo je úplně zbytečně zabitý na levým bekovi, na pravým bekovi, jo? Třeba Zinčenko na tom levým bekovi dřív byl strašně takový nedůrazný, pomalej. Teďka mu to vychází, věří si, jo. Takže podle mě tam krom toho, že Pep začal měnit nějak jako taktiku a formaci, tak podle mě zafungovalo taky to, že ti jako fotbalisti si začali podle mě věřit a prostě psychicky šli nahoru, jako to asi za mě. A jinak Liam tady říká, že Ederson má jako jediný stabilní pozici v týmu. Já si myslím, že mu to vyhovuje, teď on má letos víc asistencí než Thiago, ne? Mám je to dojem, tak? Jako, je to tak? No, tak? Tam bych ho nechal, tam mu to vyhovuje, jako. Luky, taká otázka na teba, že vieme, že Mourinho 4 je akože dávno zabudnutý, vidíme, že tá kariéra ide nadol, nemá trofeje už, nemá úspechy. Je možno práve toto, čo robí Guardiola, kľúč k tomu, aby to tu reálne šéfoval 30 rokov? Vieš, že proste nezabrzdil sa na jednom systéme, ale možno jednu sezónu. Jo, hele, z tohohle pohledu určite inovuje. To znamená, on se nespokojí s tím, že bude dělat 10 let to stejný. Já miluji Mourinho, pro mě je Mourinho prostě úplný bůh, ale je prostě zabržděný, to je jako fakt, jako tam není jako o čem ani spekulovat. A Guardiola, na druhou stranu zase Guardiola může mít velký problém ustát tohle s psychickýma silama. Protože ono v takovémhle tempu, já se divím, že je v City takhle dlouho, já se tomu fakt divím, že protože on v tempu, jakým přemýšlí o tom fotbale a tak, a o Guardiolovi jsem četl snad každou knížku, která jako je ready, nebo možná ne každou, ale minimálně ty, které jsou jako v češtině, tak jsem četl o něm úplně, jakoby, troufnu si říct, že možná i všechny, kromě vlastně jednu mi ještě sliboval Honza z Barcelony, že mi ještě donese. Ale právě v tomhle má Guardiola výhodu, že on prostě jak je nečitatelný a hlavně neustále se snaží inovovat. To je asi to úplně jako nejdůležitější. Jako někdy to kritizujeme, ale na druhou stranu Ono, protože on to někdy jako přehání s těma věcma, že to až moc předělává. A ono v těch určitých chvílích je to moc, ale z dlouhodobého hlediska je dobře, že se nezabrzdí jako na místě, protože pořád bude vymýšlet jakoby něco novýho a v momentě, kdy vymýšlíš jakoby nový věci, tak nemusíš být vždycky jako úspěšný. Ale myslím si, že ve fotbale tomu jakoby jdeš naproti, protože se snaží prostě vymýšlet věci, které by mohly fungovat, které by mohly ten fotbal posunout dál a jak by mohl získat nějakou výhodu. No. Otázka ale jak to dá psychicky, já si myslím, že jako Guardiola potom bude chtít jít už možná do nějaký jiný sféry než jako trenérský. Já si myslím, že bude třeba chtít zůstat u fotbalu. Já si myslím, že nejhorší ve fotbale je to, že prostě zaspíš tu dobu, že ten fotbal se posouvá, jo. Že jo. A to je podle mě asi to nejvíc, co má Guardiola na Mourinho, jak jsi řekl. Jo? Protože jako Mourinho podle mě už je, nechci to říct nějak jako hnusně, ale podle mě už je jako mrtvej kouč. Jo? Prostě jako co se týká moderního fotbalu, že ta jeho éra už je pryč a jeho éra byla jako skvělá. Jo? Byl to fakt jeden z nejlepších trenérů na světě určitě. Ale myslím si, že teďka jako je éra Guardioli, možná Zidana, i když Zidane je takovej jako hodně, mě ten jeho fotbal nějak jako moc asi neoslovil, ale nesl ovoce, že jo? Samozřejmě. To nikoho nebaví. Prostě o Zidanovi se nebudu písať knihy o taktike.
O něm se bude písať jako úspěšnom manažerovi, ale prostě o něm nebude písať Jonathan Wilson knihu, že ako Zidane prekabátil, ja neviem, Liverpool vo finále Ligy majstrov. Kdežto Guardiolovi sa bude písať podľa mňa Biblia, chápeš? Akože 3000 stránová kniha. Ja tomu rozumiem, ale víš co, furt ten Zidane nejakým záhadným spôsobem proste dokázal ten Real dostať tam, kde byl, že jo, ty minulý roky. Samozrejme. A je mi to záhadou jak, jako jo, ale asi možná i to, že ten tým byl proste plnej ikon, že jo. Takže... Hlavne tam byl Ronaldo. No. To je ďalšia vec. Ten nepotrebuje kouče. To je ďalšia vec. Liam, Gary Neville nedávno povedal, že Pep Guardiola je zrejme najlepší manažer celej histórie, že dokázal dominovať v každej krajine a tak ďalej. Je to podľa teba pravda, je to fakt, alebo predsa len nájdeme v histórii ešte jedného úspešnejšieho pána, ktorým je Sir Alex Ferguson? Ja som úplne čekal, že tady nikto zmiení Sir Alex Ferguson. Tak to je akože nikto nie je lepší. Dobře, dobře. Já bych se ještě jenom vrátil k tomu Mourinhovi, pokud můžu. Samozřejmě. Podle mě Mourinha zabilo jeho ego, jo, protože on není schopný se evolvovat na nějakou jinou úroveň. On si prostě jede svoje 10 let a to je jeho problém. Guardiola je jiný v tom, že on prakticky mění svůj systém každý 2 roky. V podstatě každý 2 roky on vymyslí něco jiného. A díky tomu on je schopný mít ten úspěch non-stop třeba dalších 10-20 let. Nebo dalších 10 let, jdeme tomu, jo. A to si myslím, že asi nejhlavnější jakoby rozdíl mezi tady tím typem trenéru. Jo. Máš prostě trenéry, který si dokola pojedou jedno a to samý. Prostě jenom to svoje, nic jiného neznají, ani to znát nechtějí. A pak máš prostě trenéry, kterým je to úplně jedno a pořád budou vymýšlet něco nového, pořád budou vymýšlet nové taktiky a díky tomu je Guardiola podle mě, nechci říct, že lepší trenér než Mourinho, ale prostě komplexnější trenér než Mourinho. On opravdu dokáže s kýmkoliv, kdykoliv, cokoliv vyhrát, protože prostě on nesedí na jednom místě 10 let. Prostě nesedí, jo. Takže to jenom, abych se trošku vyjádřil k rozdílu Mourinho a Guardiola. A co se týče, jestli je nejlepší trenér v historii, já souhlasím s tím, jak to bylo podaný od Nevilla, protože hodně lidí to možná asi jakoby pochopilo jinak, jo. On neřekl, že on je nejlepší trenér, jakože vůbec ze všech trenérů. On řekl, že on je ten nejlepší trenér z těch trenérů, který trénovali různé ligy, vždycky se museli přizpůsobovat a vždycky tam vyhrávali. Sir Alex Ferguson je podle mě asi nejúspěšnější a nejlepší trenér, ač je to prostě trenér United, nebo byl to trenér United, já... Ho sice nemám rád, nikdy ho mít rád nebudu. Nemáš rád Fergusona? Nemám, já ho fakt nemám rád, nemám ho rád, ale wow. mám k němu respekt samozřejmě, mám k němu obrovský respekt za to, co dokázal, ale byl to prostě, on prostě strávil na jednom místě, prostě, jak dlouho byl v United, 20 let? 26. 26 let, no. A jako, takhle dlouho, tady to prostě není typ Guardioli, jo. Guardiola byl v Barceloně kolik, 4-5 let, v Bayernu byl 3. V Barceloně byl 3 roky. V Barce byl taky 3, ne? Tam byl díl, ne? Mně se zdá, že byl v Barce 4. Ale maximálně 4. Mně se zdá, že byl 4, lebo jsme potom už řešili, že City je 5. rok a že už je dlhšie v City jako v Barce. Jo, tak to jo, 4. No, tak byl 4 roky v Barceloně, vyhrál tam všechno, co se dalo, pak šel na 3 roky do Bayernu, tam vyhrál taky všechno, kromě té ligy mistrů. A teď přišel do City, kde taky vyhrál už úplně všechno, kromě té ligy mistrů, ale co není, může být samozřejmě za chvilku. Ale v tom jako je podle mě nejlepší na světě, když se budeme bavit o trenérech, který opravdu byli v minimálně 3 top ligách a vyhráli tam všechno. Já bych to ani nefiltroval, za mě je prostě Guardiola druhý nejlepší v historii celej. Za Fergusonom, akože za mňa to tak je. Ja by som ani dával, že musel byť v inej krajine, ale celkovo proste rebríček, za mňa Guardiola druhé miesto. Ale nedá sa mi to nespýtať, viem, že je to o City, ale že prečo tá akože nenávisť k Sirovi Alexovi Fergusonovi? Že preto, že bol trénoval Duna? Akože prečo ho nemáš rád? Nevím, já jsem ho prostě nikdy neměl rád, jako nevím, asi za to mohly ty roky jakoby těch tiskovek a ty vyjádření, já jsem ho prostě nikdy neměl rád jako osobnost, okay. Jo, protože vím, že fanoušci United ho prostě milujou, jo, protože to je prostě Alex Ferguson, je to tak? Ale já když jsem někdy viděl, jako co on byl schopný dělat, jo, jak prostě, nevím, mám pocit, že na Beckham a tam házel nějakou kopačku v šatně nebo něco, co tam bylo. Kopal do kopačky a... No, jasný, no a jo, nevím. Ale Beckham si to zasloužil.
Já vím, ale prostě já prostě jsem Fergusona nikdy jako člověka úplně nemusel. Ale samozřejmě uznávám ho jako velkýho trenéra, jako všechen respekt jako k němu mám. OK. To jsem se musel opýtať. Ďalej tu mám ďalšiu tému. Luky, ty ešte niečo k tomu Guardiolovi alebo Štepán, aby sme... Asi jo. Za mne môže byť Guardiola, pokud vydrží trénovať ešte dlouhou dobu, tak môže byť klidne číslo jedna. Mm-hmm. Protože v momente, pokud půjde teďka ešte do Itálie, potom se třeba vrátí do Barcelony a bude reálně tak úspěšný, jako byl v těch klubech dosavadně, tak za mě jako bude nejúspěšnější trenér v historii a bude i úspěšnější než Ferguson. Pokud se mu to podaří udržet dalších ještě 10 let. To, co má teďka, pokud udrží 10 let, prakticky jedno, kde to bude. Jestli to bude v City, nebo to bude v Itálii, nebo to bude v Barceloně, nebo kde. Ale pokud to udrží dalších 10 let, tak bude... Nevím, jestli jako obecně jako všema lidma, ale... Tak veľa ľudí, bude rozprávať práve to, že chodil do tých najväčších tímov, tam zbieral úspechy, vieš, a no, že vlastne Ferguson to vybudoval že úplne od piky, od nuly a na trikrát, alebo na štyrikrát, vieš. Čiže to tam bude hlavná otázka, no. Jo, to asi ako jo, no, to asi jo, ale no, uvidíme. Uvidíme, co bude proste za 10-15 let. Ja osobně si myslím, že Guardiola jako tak dlouho trénovat nebude, ale v momente, kdyby to vydržel, tak jako určitě má šanci Fergusona ještě přeskočit. Ale vždy tam bude podľa mňa ten uhol pohľadu, že to Ferguson dokázal s jedným mužstvom a že Guardiola striedal tie najlepšie mužstva. To si myslím, že bude obecná mienka, pretože vieme, že Ferguson proste prešťal Liverpool, kedy bol v tope, respektíve kedy ešte kráľoval, potom prišiel Wenger s novým niečím, zás ho prešťal, potom prišiel Mourinho, aj tak ho nakoniec proste Ferguson potom nejako vystával lepšie mužstvo, prišiel ten a Ferguson im vždycky nejako s odstupom času dokázal konkurovať v jednej lige, v jednom týme, ktorý dokázal postaviť na x rokov. Toľko ale United, toľko ale Ferguson, toľko ale Guardiola. Poďme už na nejaké posty. Ako sme spomínali, máme tu ako nejaký ten hybrid 3-2-2-3, respektíve myš-maš. Začnem teda tým ľavým bekom, respektíve hráčom, ktorý chodí pri útočení vypomáhať často Rodrimu. OK, často je niekedy aj na ľavej strane, je to akože rôzne. Predovšetkým ide vlastne o Cancela. Liam, ako by si ty zhodnotil Cancela? A neviem, či ho mám povedať, že to je ľavý bek, je to pravý bek. Hrá zvláštny post, ja to rozhodno nazviem, že Cancelov post, aj keď videli sme už u Guardiolu, že aj Alaba hral v strge toho inverted fullbacka, hral ho aj Delf dokonca, hral ho Philipp Lahm, ale Cancelo tomu dáva nejaký úplný iný rozmer. Že ako by si ty zhodnotil tie výkony Cancela na tomto jeho poste doslova? Jako je to ohromný překvapení, protože Cancelo byl absolutně hrozný hráč během minulý sezóny, fakt jako byl strašný. Jo, na něm bylo vidět, že si absolutně nesedl s Pepovo systémem a celkově s Anglií a dělal hrozný chyby, jo, byl znechucený na tom hřišti, bylo to na něm extrémně vidět. A já jsem si fakt jako reálně myslel, že v létě odejde. Fakt jsem si to reálně myslel, že se vrátí jako buď do Španělska nebo do Itálie. Ale nakonec zůstal a tady ten post mu podle mě perfektně sedí, protože on je samozřejmě přirozeně back, na což je on zvyklý v průběhu celé kariéry, ale zároveň on je tak ohromně technicky vyspělej hráč, že v tom středu hřiště je naprosto úžasný, takže za mě, není to poprvé, co Pep něco takového zkouší, protože něco takovýhleho tady už bylo, asi tak tři roky zpátky mám pocit, kdy podobnou pozici hrál Delf. Jo, kdy vlastně on byl vlastně takový jakoby falešný back, falešný střední záložník, jo, že vlastně hrál toho backa, ale když vlastně byl balon, tak byl víc ve středu hřiště. Takže to není nic novýho, ta pozice Cancela není nic novýho, Pep už to zkoušel, ale myslím si, že Cancelo to vyvinul ještě do nějaký... Jako no právě. Že větší roviny, že je podle mě ještě daleko lepší než ten Delf a to, jako, a to v obou směrech, jak jako back, tak i jako střední záložník, jo? Což je trošku jakože blbý, když Delf byl střední záložník, ale Cancelo podle mě se v té pozici skvěle našel, sice jak už tady říkal Štěpán, s tím souhlasím, že v poslední době šla ta jeho forma malinko dolů, jo? Dejme tomu, že poslední třeba měsíc není tak silný jako v průběh celé sezóny,
ale jinak Cancelo ohromný překvapení a tady to je pro ně, podle mě je tady to přímo post pro něj. Mm-hmm. Jako to je, tam se fakt vysloveně našel, podle mě. Myslíš si, že aj dlhodobo by mohl hrávat klasického středního záložníka pod jiným manažerom, alebo to je vysloveně takýto post, který musí hrát, povím to, pod Guardiolom, respektive aj Arteta něco podobné zkoušel například s Bukayom Sakom. Alebo si ho vieš dománe predstaviť ako box-to-box hráča proste pod Klopom? Jako, ja bych v tom takovej problém, jako samozrejme na první poslech to zní dosť šílenie, no, ale ja bych sa zase tomu tolik nedivil, protože jak začínal, mám pocit, že Cancelo začínal ešte pod Garym Nevillem ve Valencii, jako křídlo, mám pocit, že on začínal jako křídlo, jo, pak se posunul na beka, tam hrál skvěle, a teď se posunul na tu pozici něco mezi bekem a záložníkem a i v té záloze on jakoby hraje skvěle. Těžko říct, jestli by to v té záloze zvládnul jako na full time, jo, kdyby nebyl prostě ten falešný záložník, ale byl by tam opravdu jakože jakoby full time prostě v té záloze. Těžko říct, ale říkám, jako on je tak vytříbený fotbalista, jak po technické stránce, tak ale zároveň umí i tu muziku, jak se říká, přitvrdit, jo. Že podle mě já bych v tom zase takový problém neviděl, ho tam prostě zkusit jako v té záloze. Mm-hmm. Jo, ale samozřejmě nebylo by to hned, jo. Nebylo by to tak, že on by začal hrát v záloze a byl by z fleku nejlepší záložník na světě, jo, to vůbec. Ale jako já bych se třeba vůbec nebránil to zkusit jako vůbec. Mm-hmm. Já se třeba trochu bojím, aby kdyby jako měl hrát stabilně na té pozici toho záložníka, aby nedopadl jak Thiago v Liverpoolu, protože já si myslím, že to, jak často fauluje Cancelu, tak si taky myslím, že by byl schopný dostávat třeba ve druhé minutě zápasu žlutou kartu a takhle, že on jako aspoň z mýho úhlu pohledu, on si pro ten faul nejde prostě daleko, jo? On prostě kolem něho buď to proběhneš a utečeš mu, anebo tě sundá, jo? On podle mě jako ten souboj jako tělo na tělo, on já nechci říct, že ho neustojí, to vůbec, ale on buď to tě sfauluje, anebo projdeš. Mm-hmm. No, to si zase úplně nemyslím, jako on na tom bekovi zase, jako jo, máš pravdu v tom, že on je trošku jako opravdu jako docela horká hlava, jo, že on jako nemá problém se vykartovat jako docela lehce, ale zase si nemyslím, že by to byl prostě někdo, kdo by někoho fakt jakože každý zápas jako by přejel, jako jo, to si fakt úplně nemyslím. Jako i on umí prostě vyhrát souboj o míč prostě tělem bez jakýhokoliv většího, prostě hrubšího kontaktu, jo. Ale zase je to tím, že on hraje beka, jo, a jako na tom bekovi to bránění, jako zase, jo, když na jedné straně máš lineu a na druhý seš ty, tak ono zase jako se to brání o něco líp, než kdyby si byl uprostřed hřiště a ten hráč by mohl jít jak zleva, tak zprava, jo. Takže jako tam by to možná mohl být problém, no, to máš zase pravdu, no. Hlavně myslíme na to, že on, když hraje teďka na tom bekovi, tak si ty strašně vysoko presuje, že prostě mně přijde, že ten soupeř většinou času ztratí ten balon sám prostě nějakým prostě nákopem, který prostě pozbírá Rodri, Ruben, kdokoliv, jo. A že on tuto sezonu nemá nějak extra moc jakože práce, ale myslím si, že v nějakých tabulkách to vycházelo, že má myslím ze City nejvíc skluzů a nějak nejvíc osobních soubojů, jo. Ale těžko říct, jako, jak by to vypadalo, kdyby City tak moc nepresovalo, že jo? Mm-hmm. Protože já si myslím, že ten pressing je 90% defenzivní práce City, jo? A když ten pressing je překonaný, tak já v tom vidím obrovský problém, že najednou vzadu zůstávají 4-5 hráčů a zbytek je za balonem. Samozřejmě, že jo, tak je to pressing. Ale myslím si, že to je taková jako dvojsečná zbraň pro Pepka, protože ono mu to vychází, ale v ten moment, kdy to nevyjde, tak to celé mužstvo pocítí, podle mě. Mm-hmm. Luky, nějaký tvoj názor na Cancela? A dám ti tam ještě takovou doplňující otázku, která opět trošku odbočí od City, ale je podle teba tento, povím to, Cancelov post budoucnost aj pre Trenta Alexandra Arnolda, že chodí do toho, povím to, right half space alebo ľavého a posílat nebezpečné centre do 16. Ešte tak doplním, že nedávno som čítal takú štatistiku, respektíve článok na The Athletic a ten vyhodnocoval všetky centre a zo štatistiky zistili, že najviac nebezpečné centre sú z toho right half space, respektíve left, respektíve možno ešte niečo z viac, akože trošku z hĺbky z okraja 16, respektíve znútra 16, kdežto Trent práve centruje z hĺbky poľa často. Čiže z jeho kopacou technikou, keby hral v strede poľa, chodil by do toho right half space, respektíve dovnútra 16, posielal by tam centre, že vidíš toto reálne, ale kľudne začni tým ako Cancelom, aby sme to...
Jo, a asi odpovím rovnou na toho Trenta, když už se ptáš, pak se k tomu Cancelovi vrátím. Co se týče toho Trenta, já už jsem říkal v minulosti, že já bych si ho právě dovedl představit uprostřed zálohy, ale musela by to být dvoučlenná záloha. Určitě ne naš samostatný šestce, to by bylo totální průsob. A myslím, tento post taky jako hraje právě ten Cancelovi, že brání kraj, ale chodí do toho útočně do středu. To se pod Klopem nestane. No pod Klopem ne, ale jakože tak do budoucna, že možno přijde nějaká... A to se podle mě nestane pod nikým, pokud nebude hrát pod Guardiou. Myslíš, že prostě ty manažery to nemůžu ten systém Pepou nějako do dvou, troch roků prostě implementovat, je oni? No hodně by mě to překvapilo, ale prakticky on tohle už dělal v Bayernu s Lámem a s Alabou a kdo to od té doby udělal nikdo? Arteta. No ale jak kvalitně. Okej, okay, ale já přesně, tady se nebavíme o Arsenalu. No okej, okay, ale jako, že chápeš, že podle mě je to reálné, že proč by to nemohlo být reálné? Není. Myslíš, že není? Není, za mě není. Okej, okay, já nejsem taky skeptik. I tak Arteta je takovej Guardiola jenom v menším týmu. Takový Guardiolův pokus bych řekl možná. Něco jako to souhlasím, ale já zase nejsem taky Za mě to je furt jenom menší Guardiola, takže nemyslím si, jako... Je možný, že se objeví někdo zase jako Pepe, kdo tyhle věci bude zkoušet, OK, je to možný, ale... Nemyslím si, že to je něco, co se jako bude pravidlem, to jsem dokonce přesvědčený. Okay, já zase taky skepticky nesom. No a tak velkou, takže... tak nám neřekni, jako, koho si představuješ jako z trenéru, že by byl takhle jako renesanční. Já nevravím, že to musí být někdo z těch známých jmen, ale já bych zase takovou futbalovou revoluci jakože úplně neodpisoval. Vieš, stále to někdo musí začať a klidně můžu být tými, které to prevezmu o 3 roky. Sice budou o 4 roky pozadu, ale opět tam můžu dát tomu něco svoje, respektive můžu to nějako pozměnit a klidně můžeme fungovat už na tom, co se hraje teraz v City pod Guardiolom a klidně to můžu prevzat i jiné týmy, proč by nemohli. Já zase nejsem taký skeptik. Stále někdo přišel s něčím novým a konec koncom, aj keď se pozrieme do futbalové historie, tak nakonec většinou to nové, čo prišlo, tak bolo úspešné a postupne sa toho chytali aj ďalšie týmy. Či už tu je teraz pressing, hele, či je tu proste, aj, ani niekedy sa tak nepresovalo, ako sa presuje teraz. A teraz si nevieš veľký klub predstaviť bez toho, aby presoval. Proste pressing je už stabilná súčasť skoro každého týmu. Čiže ja by som nebol skeptický na takéto pozičné akože inovácie. Hele, takhle. Problém, proč ja si myslím, že sa to jako pravdepodobne nestane, tak je, že obecná veřejnost bude, to je první věc, na kterou bude obecná veřejnost útočit, pokud se tomu manažerovi nebude dařit. V momentě, kdy je ten člověk jakoby jiný, tak se na něj bude okamžitě útočit. To je i na Pepka. V momentě, kdy se přestane dařit, první věc, co bude, experimentuje. A když to i přirovnám do trochu jinýho světa, tak prostě dejme tomu, když se jakoby daří a úplně nesmyslná věc, jo? Hráč mění účesy, tak to nikomu nevadí. V momentě, kdy se přestane dařit, tak první, co se kritizuje, tak hráčovi se nedaří, protože mění účesy a nemyslí na fotbal. Úplně nesmysl, jakoby. A tohle jsou takový jako ty obecný, jestli se tomu říká dogma, mám jo, pocit. Jaký schizma. A no, a tak tohle jsou věci, které si podle mě jsou to, co ty říkáš, je podle mě hodně reálný v menších klubech. Tomu věřím. Proto třeba Arteta to může zkoušet Arsenal. ale já si myslím, že v těch jako velkých, kde fakt bojuješ o tituly a životnost trenérů je tak 2 roky, možná i míň jak 2 roky průměrně, tak se tohle bude drtivá většina manažerů bát udělat, takový něco úplně radikálního, co bude jiný než ta většina, protože média po tobě půjdou. A ty tím, že to uděláš, tak na sebe navážeš obrovský tlak, který vlastně... A myslíš, že média až tak rieší, že Bukayo Saka hral středného záložníka, keď se bránil, bol ľavý wingback? Pre mňa toto je také tie bežné... No to ne, ale podívej se na Bayern, jakoby to, že Lam a Alaba se stahovali jako krajní obránci do středu, tak to všichni řešili. Mm-hmm.
Víš, oni už nebudou řešit, jestli Gundo hraje víc šestku nebo 8,5, nebo jestli Kevin běhá na desítce, nebo se stahuje na šestku vedle Rodryho, a nebo vybírá prostor za Mareze na prvním křídle. To nikoho nezajímá, protože to není kontroverzní. Ale v momentě, kdy krajní beci se ti stahují do středu hřiště, tak to už je jakoby něco jiného, že klasický to, co máme nastavený, back má běhat tam a zpátky. Takhle. Mm-hmm. A to, že se tam stahuje doprostřed hřiště a snaží se hrát fotbal, tak je pro spoustu lidí dneska ještě problém a nemyslím si, že by se to v následujících 5 až 10 letech mělo měnit. No, já souhlasím, protože víš co, ten velký fotbal, ty prostě top kluby, to je prostě mašinérie a oni všichni jdou prostě na výsledky a v momentě, kdy ten výsledek nemáš, tak v 99% případů jdeš. Já neznám možná víc benevolentnější vedení klubu, než je třeba City, dejme tomu, protože já možná i osobně, kdybych byl někdo, kdo by o tom rozhodoval, tak už bych Pepka třeba před jako minulou sezónu bych ho třeba vyhodil, jo, protože to myslíš vážně, Štěpáne? Ne, počka, uvedu to na nějakou pravou míru to takovým rychlo. Způsobem, že on sem došel s tím, že měl vyhrát Ligu mistrů. Měl na to strašně moc času a ten tlak ze strany médií na toho Guardiolu byl absolutně šílený. Každý rok, co nevyhrál Ligu mistrů, tak to bylo prostě, psalo se Fraudiola, psalo se, že Guardiolův prostě styl je proflákly a všechno. A letošní sezonu nezačal úplně slavně. Všichni víme teda, že ta sezona nebyla, kdo ví, jak jako dobře odstartovaná ode všech klubů, že jo, byla ta korona a všechno, ale mně minulou sezónu osobně přišlo, že ten Guardiola už nemá moc co novýho tomu klubu dát. Všichni ti hráči, kterým se dařilo, tak byli prakticky pořád stejní, jo. Byl to buď to De Bruyne, občas se zadařilo Volkrovi, jo, občas se zadařilo Jesusovi, Sterlingovi, ale nebyl tam takovej hráč jako třeba Gündoğan, nebyl tam hráč jako Mahrez, jo, protože ti hráči byli takový neviditelní a vypadalo to, že už z nich prostě víc nevymáčkne. A kdyby bylo po mým, tak půjde, jo, protože ten toho prostoru měl hodně. A je to kontroverzní, já to říkám možná až moc hrubě, jo. Mm-hmm. Já Guardiolu beru i z do Barcelony jako prostě nejlepšího, co kdy byl, protože nemám rád moc Manchester United, tak možná tak nějak neobjektivně neuznávám. To nikdo, Štěpáne, klid, to nikdo je nemá rád. Ne, já uznávám to, co dokázali, z vás tří. Ale to byl pro mě to byl fotbal, který se hrál dřív. Jo, ale tady jde o to, že on dostal strašně moc příležitostí prostě udělat si, co chtěl s tím klubem. A myslím si, že spoustu lidí, spoustu fanoušků by jako takhle benevolentní nebylo, jako lidi v City. A upřímně musím říct, že ani já bych takhle benevolentní nebyl, kdybych byl majitelem klubu. Mm-hmm. Já jenom myslím, že já jenom se... Dobře, tak pojď. Já se Štěpána musím jakoby trochu zastat, protože sice nesouhlasím s tím, že já osobně bych ho vyhodil, ale souhlasím s tím, že velká část majitelů velkých evropských klubů by ho vyhodila. A dovolím si říct, že by to byla většina. Real deal. Jenom, a taky musíme brát potaz to, jaký jako pad bereš, jo, třeba, jo, už jenom kvůli tomu. Kámo, jasně, protože vem si, i kolik do toho týmu investovali, jaký má on i plat, jaký má jméno a co byl ten cíl. Já osobně bych to neudělal, protože já jsem totálně proti tomu, aby se vyhazovali manažeři, pokud to fakt není důležitý a pokud tam fakt nevidím jako žádný posun a tak dále. Ale kámo, pod Abramovičem nereální, aby pokračoval dál. V United taky by ho za mě... Kámo, v United by ho nevyhodili, kdyby byl druhý. Já si myslím, že by ho věděli fakt, jak říká ale... Lukáš, jako podle mě odevšet, jako skoro. Kámo, já si taky, jako já jsem... Za mě maximálně v Reale, kámo. Druhé místo, čtvrtfinál Ligy majstrů, když vypadne s Lyonem, tak Real by ho vyhodil. Ale ostatné týmy na světě... Kámo, já si myslím, že většina klubů by ho vyhodil, protože on fakt, jak to tam popisoval Štěpán, tak to bylo fakt, jakože ten tým už fakt, já osobně jsem si jako myslel, že ten tým začíná působit už vyčpěle, že už jim nemá co dát. Mm. A nevyhodil bych ho prostě, protože já to mám prostě trošku jinak nastavený, já bych ani Ranieriho nevyhodil z Leicesteru tehdy, já bych nevyhodil Lamparda z Chelsea. Prostě já těm osobně bych těm trenérům dával jako větší čas.
takže osobně bych to neudělal, ale fakt si myslím, že jako velká část takového tý úplně nejužší špičky velkých klubů, tak by za mě nie, povím, že velká část, ale iba některé. Liam, nějaký dodatok k tej futbalové revoluci, či možno to čakáš a k tomu ještě jenom poslední věc. Koukám jenom na bodový rozdíl. Tak jasně, skončili druhý, ale prostě ztráceli 18 bodů na Liverpool. A to už je takový, že jasně seš druhý, ale seš brutálně. Ale předtím dva roky mali 100 bodové. Jo, já vím. Ale právě teďka přišel konečně ten pokles, další věc, Guardiola dlouho, nebo vlastně nikdy nebyl v situaci, že by byl v nějakém klubu díle 4 roky. 4 roky bylo jeho maximum. To neznamená, že ho musíš vyhodit. A potom spoustu takovýchhle faktů. No to neznamená, ale víš, že ten vrchol měl za sebou, měl vlastně, jako dalo by se říct, neúplně úspěšnou sezonu, navíc vypadl v Lize mistrů s Lyonem, není to o tom, že vypadl ve čtvrtfinále, ale vypadl s Lyonem, který byl sedmý ve Francii, a těch faktorů tam fakt bylo víc a já osobně určitě bych ho nevyhodil, ale věřím tomu, že jako spoustu klubů by s ním tu spolupráci jako ukončilo. Liam, tvoj názor jednak na tu futbalovou revoluci, ale kludně aj na toho Guardiolu, protože ty jsi tam tak trošku byl taky impulzívny. Já jsem teď úplně zapomněl, o čem jsem chtěl mluvit jako za tuhletu dobu, sakra. Já jsem se chtěl zastavit ještě u toho našeho vedení, protože s tímhle souhlasím se Štěpánem samozřejmě, protože podle mě z těch velkoklubů my máme asi, nebojím se říct, opravdu jako nejtrpělivější vedení jako vůbec, jako momentálně, jo. I když oni se to taky museli učit, jo, protože vemte si 2012, jo, Mancini vyhrál titul a za pár měsíců ho vyrazili, protože neměl výkonnost, jo, takže i naše vedení se to muselo učit, jo, takže, ale momentálně naše vedení je opravdu podle mě, nechci si honit triko, ale myslím si, že jako máme možná i nejlepší vedení, co se týče top fotbalových týmů na světě. A ještě co bych se chtěl vrátit k tomu vyhození Guardioli. Já bych to za žádných okolností neudělal, protože ano, já souhlasím s tím, že tam byl cítit nějaký stereotyp už v tom, jo. Ale na druhou stranu, jak City vypadalo v minulém roce? Jo, Laporte byl zraněný na celý rok, Fernandinho šel výkonnostně dolů, Foden ještě neměl takovou výkonnost, Kompány odešel, ten tým sám o sobě, ať by ho trénoval kdokoliv, tak by prostě neudělal úspěch. Ať by ho trénoval kdokoliv, tak ten tým z minulého roku nevyhraje titul. Jako já jsem o tom přesvědčený a nevyhrál by ani tu Ligu mistrů. Protože ten tým prostě potkalo taková spousta smůly v jednu chvíli, že ať by tam byl kdokoliv, tak to prostě podle mě nebyla Guardiolova chyba. A ještě jedna věc, to by mě zajímalo na Štěpána otázka. Když by si ho teoreticky vyhodil, tak mi řekni jednoho trenéra, kdo je lepší momentálně na světě než Guardiola. Koho by si vzal místo Guardioli? Mě zajímá jedno jméno, mi řekni. To je hodně, hodně jako složitá otázka, protože já si myslím, že oni... Není, já chci jedno jméno, to není složitá otázka. No, já se snažím, jak zatímco mluvím, tak se snažím přijít na někoho, protože samozřejmě teďka nikoho v hlavě nemám, že jo. Já ti poradím, Solšera. Jo, tak... Teacher, no, jasný. Tak to úplně ne, protože sami si vzpomeňte na to, jak to třeba loni vypadalo s Manchesterem United, protože jako to... To byl samozřejmě joke z mojej strany. Vtip, já vím, jakože... Ale když už by někdo takový jako měl do City přijít nový jako trenér, tak bych bral asi někoho možná mladšího, protože všichni jako v úzovkách staří a zkušení už jsou prostě zabraní, jo. Dokonce i Mourinho teďka už je zabrané, jo? To už je co říct. To bych tam ani nechtěl, kámo, jako. No, ale, jako představ si Mourinho v City. Ale jako když už, tak bych asi bral toho Juliana Nagelsmana, protože to je prostě taky ten stereotyp, prostě víš co, mladý, talentovaný trenér, víš co, má to hodně před sebou, ale zase si nedokážu představit, co by dokázal udělat s Manchesterem City jako už týmem, co je, víš co, takovej jako sformovaný, teď už prostě ho jenom opracovat a dovést k tomu kýženému výsledku, co oni chtějí. Ale myslím si, že jako do budoucna, až mu třeba bude 40, tak může být jeden z top trenérů. Stejně jako, nevím, kdo může být ještě top trenér, třeba Ten Hag. Mm-hmm. Ale k ten minulý rok nějaká alternativa. Mě napadlo iba Pochettino a právě ten Nagelsmann, který byl ale iba rok v Lipsku. Ale aby toto byly lepší varianty jako Guardiola, jakože nikdy.
Já si myslím, že i to byl důvod, proč jako se žádný takový post neměnil, že jo, trenérský. Ale, protože... ale celkovo podle mě, tak prostě keď máš vyhodit Guardiolu, tak jakože nejlepšího to se nedá podle mě. Samozřejmě. No, jako podle mě, i kdyby Guardiola jako skončil a teď mimo opravdu jako možná, přesně, teď možná budu až moc troufali a možná až moc věřím našemu vedení, ale podle mě Guardiola, i kdyby skončil mimo top 4, tak ho stejně nevyhodí, protože aby podle mě vyhodili, aby podle mě vyhodili Guardiolu, tak by opravdu musel být nějaký dlouhodobý neúspěch. Prostě ty nemůžeš kvůli jednomu roku vyhodit trenéra, jako je Guardiola, protože Bůh ví, jestli takovýhle trenér za, jako momentálně jako se dostan, jako bude k dostání, jako takovýhle kvalit. Já souhlasím, já absolutně souhlasím. Dokým Guardiola nebude mít rok a pol absolutní průser, jo. Tak si větě představit, jakože OK, vyhodit ho je jednoduché, ale najít lepšího. Přesně, podle mě, kdyby se mu nedařilo, kdyby se mu nepovedli fakt třeba 2 roky, tak OK, beru to, půjde pryč zřejmě, protože i vedení ztratí trpělivost. Ale za 1 rok, i když jakoby vedení určitě vidí, že ten tým není ideální, jo, že Guardiola neměl moment v ten minulý rok ideální podmínky, tak ho prostě nemohli vyhodit, si myslím. A podle mě by ho nevyhodili ani prostě, kdyby ten minulý rok neskončil druhý, ale skončil by prostě třeba 5. si myslím. Já si myslím, že by ho fakt jako nevyhodili. Já souhlasím s tomto zlímom, že prostě vyhodit Guardiolu je jednoduché, ale potom si musíš povedat, že kto místo něho, respektive co dělej bez něho a povedzte mi čo. Ještě jestli můžu, tak vlastně když se začínala sezóna, tak City skončilo, tak City bylo na 15. místě. A celý první půl rok bylo kolem 10. 8. místa. A v životě jsem neviděl ani jednu zmínku o tom, že by tam bylo jakýkoliv ultimátum nebo jakákoliv výhruška od vedení, že pokud by Guardiola prostě měl neúspěch, že by ho vyhodili. Já si myslím, že by ho prostě nevyhodili. Jo, já si myslím, že v něj mám 100% důvěru a prostě momentálně lepší trenér z dlouhodobého hlediska prostě není. Není prostě. Jo. Jsou tady mladí, jako je Nagelsmann, který může být velký trenér. Je tady Ten Hag, který má skvělý výkony v Ajaxu, ale v uvozovkách, jako je to Ajax, jo, není to prostě top liga. A je tady Pochettino, který prostě dokázal z PSG, který minule bylo ve finále Ligy mistrů, udělat tým, který možná ani nevyhraje francouzskou ligu, jo, takže jako, ne, podle mě by ho nevyhodili a já bych ho v životě nevyhazoval za ten minulej neúspěch, z minulého roku teda. Já souhlasím absolutně. Luky, ty si tam něco mal, že nesouhlasíš s tím, že by ho nevyhodili? Ne, jakože souhlasím s tím, co Eliem říkal z pohledu toho, že na to mám já jakoby stejný názor. Mm-hmm. Ale nesouhlasím s tím, že by v jiných klubech se tohle nestalo. Já jsem přesvědčený, že ve spoustě klubů by letěl. A pokud by to nebylo po té sezóně, potom 15. tak by to bylo v úvodu, v úvodu, přesně tak, to by bylo v úvodu týdne. A fakt jsem o tom jako přesvědčený, že ve spoustě, jako v Chelsea, tam je to jasný. V Reálu tam je to jasný, v Barceloně tam je to jasný, ale za mě i v těch klubech, který jsou jako relativně stabilní, tak si myslím, že kdyby to nebylo po té jedné sezóně, tak kdy byl 18 jako bodová ztráta, tak by to bylo v tom oktobri, povedzme. Na začátku té další, kdy ta sezóna, kdy fakt hráli hodně špatně na začátku a nedalo se jako na to dívat, si pamatuju si ty na začátku sezóny. A takže jako můj pohled je takový, že já souhlasím s tím, co říká Liam, že z mýho pohledu, já bych to taky neudělal, ale prostě podle mě jsou tam jako dost růžový brýle na tom, jakým způsobem funguje momentální fotbal. Je to čistě výsledkový biznis. Tam neexistuje žádný hezký tohle dobrý výsledkový biznis. To je prostě brutální výsledkový biznis. Mm-hmm. Proto si myslím, že Guardiola by jako ve většině velkých klubů v tuhle dobu jakoby skončil. No. Mm-hmm. Dobře, ještě chlapci něco k tomu... Kámo, jenom možná jedna věc. Vem si, že třeba, když to přirovnám třeba k tomu Leicesteru, jo, tak vem si, že Ranieri udělal z týmu, který byl tehdy poslední v Premier League, tým, který vyhrál Premier League. To byla věc, kterou podle mě nikdo nikdy nepřekoná. To je něco úplně insane a možná ani nám to jako doteďka nedochází, co se tehdy stalo. A on ani nedokončil tu další sezonu. Jemu ani nedali ten rok, kdyby vlastně... A on udělal fakt z týmu, který ty vole byl druholigovej, tak z nich udělal mistra
jako nejtěžší ligy prostě na světě. A i tak ho potom vyhodili. Di Matteo, trošku OK, tam je to trošku jiný, protože on to uhrál extrémně defenzivně, ale i tak přinesl Chelsea první vítězství v Lize mistrů. Ten klub jakoby nikdy v životě nevyhrál Ligu mistrů. Boom, 3, 4 nebo 5 měsíců na to skončil. Fabio Capello v Realu Madrid vyhrál titul. On vyhrál titul a oni ho vyhodili za to, že vyhrál titul, protože hrál defenzivně. Doslova. A to jsou jenom případy, které teďka mě vyskočily jako v hlavě a takových bychom mohli najít spoustu a spoustu, kdy Ancelotti, když on v Chelsea, taky byl úplně brutální. On snad vyhrál, myslím, double a po té sezóně ho po pár měsících vyhodil. A Chelsea extrém. Romana, neberme vážně. Já vím, ale takovýchhle případů fakt jako je spoustu. Takže... A tohle by, no, já si, jako jenom jsem chtěl jenom připomenout, že prostě fotbal je fakt brutální výsledkový biznis a bez ohledu na to, jaký jsi sympaťák a všechny tyhle věci, tak je to, to začíná a končí na výsledcích. Mm-hmm. OK. Štěpán, Liam, ještě na doplnění k tomu Guardiolovi, alebo se můžeme posunout dělej? Za mě asi ne. Dobré. Já asi nic nemám už. Ne. Takže presujeme se na toho ľavého beka. Já můžu. Jasné. Těme jsem se neopýtal, prepáč. Hele, jestli se s ním právě neptal, je to úplně mimo, ale já jsem se tady asi 15 minut zpátky hrozně radoval, já nevím, jestli jste si toho všimli. Jo, já si to všimnu. Ale ty vole, Newcastle vede 2-0 nad Leicesterem. Vidím to. Vidíte, co to znamená, jo? Kokos, ty vole, já jsem úplně nadšený. Sorry, můžu pokračovat dál, ale vezdem tu Champions League, vidím, to si Takže už dlho, asi rok a pol, ak sa nemýlim, čo máme prvý podcast o City, ak sa nemýlim, rok a pol, možno je to menej, riešime ľavého beka, ktorý vlastne neprišiel minulé leto, tiež sme to riešili, riešili sme ľavého beka aj v tom poslednom podcaste, budeme ho riešiť aj teraz, ale taká otázka, že s tým, že Cancelo hrá výborne, hrá ľavého beka, vieme, že Volker hrá pravého beka, ale skôr je to taký, že pravý stoper v tom systéme, máme tu Zinčenka, ktorý šiel nahor, čiže je vôbec, Liam, pre teba ľavý bek v lete povinnosť? S tým, že vlastne ešte musím brať v úvahu, že Cancelo môže ísť na toho pravého beka a aj tak bude chodiť k Rodrimu a toho ľavého beka, ktorý je skôr aj tak stoper, zahra v pohode Laporte a Ake. Já bych jenom řekl, že já jsem opravdu alergický na levý beky v City, jo, protože když si to vezmete, tak poslední stabilní levej back v City byl Kolarov v roce 2014. Od té doby City nemělo stabilního levýho obránce. Ještě Kliši, ne? Fakt... No, tak ten tam byl samej, ten, jakoby tu samou dobu, že jo, Kliši a Kolarov, ale podle mě Kolarov byl podle mě lepší hráč než Kliši, okay. Nebo mě osobně se vždycky Kolarov líbil víc než Kliši. Jo, ale dobře, dvojce Kliši Kolarov 2014 jako jejich prime, jo, potom už šli samozřejmě dolů. Ale od té doby prostě City nikdy nemělo stabilního levýho obránce. Jo, přišel Mendy, který je prostě skleněný absolutně, jo. Ten je smontovaný, ani neví jak už, jako to je hrozný. Pak tam hrál Delph, který jako tam zahrál jednu dobrou sezónu a pak šel stejně pryč. Jo, pak to, já nevím, kdo tam ještě já už ani nevím, kdo tam hrával potom. Jo, pak tam ještě hrával Zinčenko, který teď šel nahoru, jo, teď tam hrají Cancelo. Já už fakt nevím, jak by měl vypadat levej back v City, protože já se obávám, že jakmile my někoho koupíme zase dost, tak on zase bude nějaký problém. Buď nebude hrát dobře, nebo bude pořád zraněný. Já mám fakt pocit, že to je nějaká zakletá pozice v City, to už není možný. A proto já už bych do toho vůbec neinvestoval radši a nechal bych tam prostě Zinčenka, který jako není top, ale prostě jako odehraje si tam svoje. Jo, prostě to odmaká, protože ten jako podle mě City opravdu jako miluje, jako to je fakt jako člověk, který tam jako dře na tom trávníku jako brutálně, takže jako Zinčenko v pohodě, Cancelo, líbí se mi víc jako pravý back, rozhodně se mi líbí víc jako pravý back, ale na tom Levin to odehraje taky dobře, okay, takže a teraz proč ne? Tak ti skočím do toho, že ak by Cancelo ostal na té pravé straně a vlastně by vytlačil toho Volkra, a toho Volkra by zahral Ake, tak ja nevidím s tým problém, že by ten ľavý bek musel prísť. Lebo vlastne Volker tiež nie je tak, že typický pravý bek, ak to vám takto hnusne už povedať. A vlastne, ak hraje Cancelo naľavo, tak ten pravý bek klasicky chýba. Čiže vlastne, keď Cancelo dáme napravo, tak naľavo kľudne môže byť ten Ake alebo Laporte a žiadny problém. Pretože aj tak ten ľavý bek, ak to mám povedať hnusne a trošku s nadsázkou, samozrejme, tak neprekročí polovicu ihriska. Na čo tam kupovať ľavého beka?
Je to pravda, protože vlastně ten levej back, jako kdyby tam byl Aké, tak by stejně neútočil, že jo? Protože by dopředu chodil Cancelo. Ale zase na druhou stranu momentálně Walker jakoby zažívá poslední dobrý roky svojí kariéry. Kolik je Walkerovi? 30? Nebo 31 už možná? 31. No. Takže 31. Jak dlouho ještě bude top? Já bych mu ještě ten rok, dva prostě dal, když bude dobrý na té pravé straně. Toho Cancela bych na té levý prostě hrál a pak se uvidí. No, jako no, já... Ne, já mám prostě hrozně rád Volkera, jako já vím, že to je špatný, že bych asi měl chtít Cancela napravo a Akého nebo Laporteho nalevo, ale já mám prostě hrozně rád Volkera, no, takže já bych to hrál prostě s Cancelem nalevo, s Volkerem napravo. Mm. Ještě další třeba rok, možná dva podle toho, jakou bude mít Volker výkonnost. Mm. A nikoho bych nepřiváděl určitě asi možná. Mám to úplně podobně, že za mě toho ľavého Volkera, jak tam takto povedať, dokáže další sezónu zahrať úplně v pohodě Aké alebo Laporte a aj tak tam od něho nemusíš očekávat nějaké overlapy a podobné věci, ak samozřejmě Guardiola bude hrať aj v další sezóně to, co hrá teraz. Štěpán? Já se přiznám, že momentálně mám stejný názor jako má Liam. Jo, prostě když vidím, že to momentálně funguje a vidím, jako co se z těch hráčů stalo, tak teďka určitě není jako nějaký důvod někoho kupovat a sahat do toho. Pokud ty hráči odejdou někam za lepším, což si myslím, že kam jako není moc jako příležitostí, kam jít za lepším. A teď to říkám s absolutní pokorou, jo, protože maximálně Real Madrid, Barcelona, jako v Anglii asi nepůjdeš jinam, protože to by ti asi zastřelili fanoušci, že jo. Ale na začátku sezóny se přiznám, že jsem tak jako po očku pokukoval po nějakých jako ne už jako hotových hráčích, ale po nějakých mladých a našel jsem ve Sportingu, tam hraje na levém beku. Nuno Mendes. Ano, ano, Mendes. A teďka právě jsem googlil jako ty jeho staty, co má. A jako na to, že mu je 18 let, tak hraje docela hodně stabilně v té portugalské lize. Má odehraných 27 zápasů, jo, což je na 18-letýho kluka tyjo, v moderním fotbale na levém beku hodně dobrý. Ale úplně nevím, jestli by s ním byl Guardiola spokojený, protože měli jsme tady, nechci říct, že podobný styl Angelina, ale vlastně podobný styl. Jo, takže já moc ani jako si netroufnu jako ani typovat, jako jestli by ho Pep kupoval, nebo jestli by ho vůbec hrál, kdyby ho potom koupil, jo? Protože já si pořád myslím, že to, že Angelino odešel, je na jednu stranu dobře, protože ten hráč byl frustrovaný, že, jo, že nehraje, koho by jako asi těšilo, že nehraje, ale na druhou stranu si myslím, že ho je škoda, ale pořád si prostě furt říkám, že to není ten náš styl, co my pořád hrajeme, takže nevím, no ale tento jediný hráč mi tak nějak jako přišel jako pod ruku, ale jinak jako za současných okolností není důvod někoho měnit. Maximálně nějakého hrotového útočníka, ale tam máme stabilně dobře hrajícího De La Paz akademie. K tomu se dostaneme ještě samozřejmě k útočníkovi. Teraz toho ľavého beka. Luky, ako to vidíš ty s tím ľavým bekom? Že má vůbec smysl kupovat klasického ľavého nějakého overlap ľavého beka, ak stejně neprekročí polovicu? Aha, za mě souhlasím s klukama, že ne, akorát jediný, co já bych udělal trošku jinak, a to už říkám prakticky od té doby, co v uvozovkách došel Cancelo, nebo když jsem si uvědomil, že Volkera neposadí, tak já osobně bych hrál Volkera vlevo a Cancela vpravo. To je jediná změna, kterou já bych udělal, protože Volker stejně nepřekročí půlící čáru a jestli brání vpravo nebo vlevo je podle mě úplně jedno a pro Cancela by se otevřel ten prostor na centry. Mohl bych tomu potom ještě něco dodat? Já jsem měl úplně stejný názor jako ty. Dejte Cancela napravo a Volkera nalevo, protože stejně nebude útočit. Ale pak jsem si vlastně uvědomil, že my hodně věcí rozehráváme jakoby zezadu. A jako Volker se vší úctou k Volkerovi, já Volkera miluju celým svým srdcem, ale on prostě do toho téměř neumí kopnout levačkou. On skoro neumí nahrát levačkou. Takže já si myslím, že by to byl hrozný problém v rozehrávce. Sice ano, neútočil by, po defenzivní stránce by byl dominantní jako vždy, protože by mu to nedělalo problém, ale on by měl fakt hrozný problémy v rozehrávce, protože on by to musel vždycky rozehrávat na pravý noze a rozehrávat pravou nohou na u levý liny, to prostě není dobrý. Já jsem to rozprával Lukymu těž tedy a těž mi to přijde kvůli rozehrávky, jakože úplný nezmysel. Ale třeba by překvapil. Hele,
Jo, ale souhlasím s tím, tenhle, a ty, jestli jsi mi to teda Velko říkal, tak si to vůbec nepamatuji. Hovoril jsem to, že právě rozohrávka může být důležitá a víme, že Guardiola má rád ľavých stoperov, preto kúpil Laporta, preto kúpil Akeho, že prostě rád hrá s ľavákom na ľavej straně. OK. Hele jo, tenhle point úplně beru a dává to smysl, takže jako souhlasím s tím a v tom případě bych to taky jako by nechal takhle, ale každopádně levýho beka bych jako nekupoval tak jako tak. A, ale jo, tenhle point, jako jestli jsi mi ho Velko teda říkal, tak si to fakt nepamatuju, ale je tohle jako poprvé, kdy mi někdo vysvětlil, proč Volker je lepší jako zprava. Hovoril. Tak chválím i tebe, Velko. Ďakujem, cením si to. A nějaký Liam variant, dajme tomu, s takým ľavým stoperom, špekuluje se o něčem, hovorí se o něčem, dajme tomu, hráč typu Alaba, nič také nebeží v médiách, alebo takto. Tak jako spekulovat se může, no, ale nevšiml jsem si něčeho, co by, jako čemu bych dával nějakou, jakože, nějakou větší hodnotu. Jako. Nemyslím si, že by tam něco takového bylo. Víš, že nějaká konkurencia, že ľavý stoper, který by aj tak neprekročil tu lineu, že to asi těž nehrozí. Asi ne, no. Tak ono furt nesmíme zapomínat na to, že Volker je extrémně rychlej, takže ono právě v těch soubojích s Neymarem a tak dále, tak za mě, kdyby tam byl Ake nebo Laporte, tak budou hořet právě rychlostně proti těm křídlům. Tým pádem tam bude Stones ale. Ale... Lebo Ake bude naľavo, Diaz bude v středě a Stones bude napravo. Chápeš ma? Ne. Teďka se bavíš o levým bekovi nebo levým stoperovi? Tak si vravil, že keby tam nebyl Volker. Či jako si to myslel, Luky? Aha. No, jakože takhle, já to beru tak trochu jako nahrazení Volkera Akem nebo Laportem. To jasně, prohodí se strany, Cancelo půjde doprava a tak dále. A na toho pravého stopera nepůjde vlastně... Ake, na toho pravého stopera půjde Stones alebo Diaz, respektive určitě Stones. Chápu, ale prostě ta obrana by byla Cancelo, Stones, Diaz, Ake. Ano, a Ake by ostával na ravom bekovi, Diaz by byl v středě a Stones by byl ten Volker. Yes, chápu, ale furt zůstává ten point, o kterém jsem mluvil, že ten hráč, který by byl nejvíc nalevo, ať už by to byl buď Laporte nebo Ake, tak by mohl mít proti křídelníkům rychlostní problémy. O to mě jako nejvíc, že vlastně bys tam v těch rychlostních soubojích by mohl mít tenhle hráč problémy, naopak Volker v tom extrémně vyniká. Já si myslím, že kterýkoliv fotbalista by tam měl problém. Nalevo je Zinčenko, nalevo nie je Volker. Mě nechápeš vůbec. Já mluvím o tom, že teďka jako na pravý straně je Volker a vzadu zůstávají tři hráči. Volker, Stones a Diaz. S tím, že jeden back je ofenzivní. Ano, který hrává na levé straně. Yes, to je nepodstatný, jestli hrává vlevo nebo vpravo, to neřeš. Prostě je tam jeden ofenzivní back. A potom příští sezonu by to vlastně bylo stejný s tím, že Cancelo je pořád ten ofenzivní, jenom je na jiné straně. A zůstává tam zase Diaz se Stonesem, ty stejný hráči, a plus k ním přidá, vyměňuješ Volkera za Akeho. Já ti rozumím. A teďka, když si porovnáš jakoby ty rychlostní dispozice Volkera a Akeho, tak to vidím jako ten právě problém. Chápu, já jsem právě myslel, že ty jsi Akeho místo Volkera na pozici pravého stopera. Ne, vůbec. Celkovom poňatí, OK, chápem. Yes. OK, takže... Takže tohle bych možná viděl jako problém v momentě, protože ten Volker i rychlostně právě pomáhá těm stoperům. No, takže tam je to otazník, jestli třeba u toho Alaby bych se tolik nebál. Tam mně to přijde, že to by mohlo být jakoby funkční. Prechádzame teda na stoperov, respektive na stopera jedného. Liam, otázka na teba. Van Dijk v prime alebo aktuálny Ruben Diaz? Ruben Diaz. Dôvod? 100% Ruben Diaz. A nějaký důvod? Protože to je šerif samozřejmě. Ne, jako Ruben je skvělý. Já jsem si hrozně Rubena oblíbil, jako já nic proti Van Dijkovi. Van Dijk je skvělý, jako já bych chtěl třeba vidět dvojici Van Dijk a Diaz vedle sebe, jo, protože to by byla dobrá řezničina, jako ty vole. Ale jako Diaz, jako já ho mám fakt rád, jako podle mě to je hráč, který je přesně to, co si ty potřebovalo, jo. To není takovej ten, jo, protože si ty... Už se tady řešilo před tím, že City nemělo lídry. Podle mě City mělo lídry. Jo, Kevin je lídr, Fernandinho je lídr, ale to nejsou takový ty jakože ty přirozený lídři, z kterých to jako vysloveně vidíš. Jo? Fernandinho jako, jo, je to prostě, jako víš o tom, je v tom klubu hrozně dlouho, je to frajer,
ale prostě není to úplně člověk, jako, který, jako, když přijde do místnosti, jako, že, jako, by si z něj měl nějaký, jako, že extra větší respekt. To samý Kevin, jo, prostě. Ale jakmile přijde Ruben, jo, který, to je prostě řízek, jo, to je prostě obrovský prostě chlap, nabušený. To je prostě, já ho miluju, jako, já... Spíš by byla otázka, jestli spíš Prime Company nebo Prime Diaz, protože tady bych spíš váhal, jako, jo, než jako by Virgil nebo Ruben. OK. Je to pro tě přestup roka, Ruben Diaz? A nějak ty cenouke? Jako myslíš přestup roku City nebo celkovo, jako celkově? Celkovo. Tyjo. Ale asi jo. Jako ona i ta cenovka nebyla zas tak velká. Jako ona se všude uvádí cenovka 68. No ale to není tak úplně pravda, protože vlastně City zaplatilo... Kolik za ní zaplatilo, 45? Štěpán? Je to víš, ne, 50, ne, nějak 53... A těch 15 milionů zbytek to byl vlastně Otamendi, že jo, který vlastně jsou peníze Benfiky, který akorát vlastně City dostalo od Benfiky za Otamendiho a potom je jenom poslalo zpátky, že jo, takže ze svýho vlastně platilo jenom nějakých 53 milionů, mám pocit, za toho Rubena, jo, ale i kdyby platilo těch 68, tak jako, co, Vilko, co bys vybral, Rubena za 68 nebo Maguirea za 80? Fu, vám. Asi Maguire. Jo, je mi to úplně jasný, no. Ty krása, teda. Konečně pořádný lídr, ty vole. Jinak to bylo 51 milionů liber, vidíme. No, 51 milionů liber, no, vlastně nějak. Kdo má větší hlavu, Maguire alebo Diaz? Maguire. Jako, Maguire, ale co s tím, jako, no, jako. Hlavu má sice velkou, ale jako, moc mu to nepomůže. A nezabudajte na to, že Maguire postavil tréninkové ihrisko v Leicestri. No, to je pravda, no. Ale myslím si, že jediná legendární hlava bude navždy hlava Phila Jonesa, jako, protože to je hlava, která umí udělat jako tolik grimas, který tyjo, jsem ani nevěděl, že jdou udělat s obličejem, takže... To je nejkrásnější hlava v historii Manchester United. Nejkrásnější hlava. Luky? Tyba, to tam hrál Rooney, Luky, ty Van Dijk v Prime, alebo Diaz? Aktuální. Nepozeraj na věk, prosím tě. Neber to koncepčně, ber to výkonnostně. OK. Ty vole, po mně nechceš, abych přemýšlel koncepčně, dobře. Ty vole, to je hrozně jako těžký, ona ta jejich pozice je za mě hrozně moc podobná. Prakticky Liverpool měl výbornou ofenzívu, ale neměl lídra v obraně, přišel Van Dijk a vyhráli ligu. Konečně. Po 30 letech. Teď to zase 30 nevyhrajou, to je druhá věc. Já si srandu, ale trochu bych si to přál. A City, podobná situace, jako výborná ofenzíva, to se teďka jako dobrý, no a jo, výborná ofenzíva, ale velmi jako špatná obrana, která chybovala, přišel vlastně Diaz a dal to dohromady. A jsou, vyhráli prostě tu ligu. Ale za mě to je jako hodně, hodně podobný příklady. Fakt jako skoro identický. Akorát s jiným rozdílem. Víte jakým? Van Dijk má větší hype? Ne. Van Dijk má pohár pro vítěze Ligy mistrů. Kapi, co není, může být. Počkej chvilku, opovíme si to, povíme jo, si to čekáme, po finále. Ne. Ale jakože úplně reálně to je asi jediný rozdíl mezi nima, podle mě. Jinak fakt, jako za mě jsou fakt jako identický a já bych je dal na stejnou úroveň. A nepríde ti, že Van Dijk mal větší hype, že Van Dijk reálně byl, myslím, vyhlásený aj za hráča sezóny. Rozhodně měl. A Diaz to nebude, aj keby mal. Tak je to hráč Liverpoolu, jako. A to je nějaký rozdíl? Já si myslím, že to řekne úplně všechno, jako. Jo, jako oni hráči si jsou dlouhodobě hrozně jakoby v tady těch věcech jako nedocenění. Kámo, to není pravda, Kevina všichni budou. Dobře, jenom ještě věc k tomu. Kevin je pravda, že to trošku... Agera taky. Dobře, ale jakoby Kevin je pravda, že to naboural, protože je první hráč, který opravdu vyhrál nějakou jako individuální velkou trofej. Ale já si jako reálně ani nemyslím, že by Aguero dostával to docenění, který si zaslouží opravdu, protože reálně tady jsou lidi, kteří berou i Drogbu, že byl lepší hráč, přitom jako když se podíváte na góly, na průměr gólu, Aguero se vší úctou k Drogbovi, tak jako Aguero byl jinde prostě. Drogba dával důležitý góly, ale za žádných okolností nedal tolik gólů jako Aguero. Aguero je čtvrtý, mám pocit, nejlepší střelec v historii. Chybí mu asi 5 gólů, aby byl třetí. A to strávil v Anglii jenom v uvozovkách 10 let, z toho ten 10. promarodil.
oproti Shearerovi, který tam strávil celou kariéru, Koulovi, který tam strávil celou kariéru. Podle mě ani Aguero nedostává takový docenění od všeobecně od té veřejnosti, jaký by měl. To samý Silva, podle mě vůbec. No. Kompány to samý. Jako, podle mě hráči si ty jsou brutálně nedocenění jakoby v širším jakoby měřítku. Jediný, kdo to naboural, tak byl Kevin teď momentálně, protože ten opravdu dostává jako nějaký všeobecný jako pocty. Je to, nevím, tohle je za mě jako hodně, hodně diskutabilní, protože za mě jak Silva, tak Kevin, tak Aguero jako byli jako hodně, hodně jakoby braný a za mě Silva předtím, než přišel Kevin do City, tak Silva byl braný jako nejlepší ofenzivní záložník Premier League. To je možný, to je určitě možný. A možná to i tak bylo, no, nespomenu si na někoho jiného. No, za mě to tak i bylo, on tam byl jakoby s Matou, ale on byl prostě lepší jako Silva. A jako Silvovi podle mě ubralo to, že hrál vedle Kevina, protože vedle Kevina vypadá každý jak průměr, jakoby, prostě vedle Kevina nemůžete nějak vynikat, to nejde. Takže kvůli tomu možná nedostával takový jakoby hype, ale předtím, než třeba přišel Kevin jako do City, tak jako Silva byl podle mě jako úplně jako král, no, tam. Ale jenom abych odpověděl úplně na tu velkou otázku, tak asi momentálně asi bych vybral Van Dijka, ale fakt je to takový, že 51% versus 49 a ten jediný důvod je asi jakoby fakta. Fakt jednak ta Liga mistrů, že ji prostě vyhrál, i když vím, že Diaši může vyhrát jako za chvíli taky a budou na tom na stejno. A ten hype? Ale asi i v momentě, kdyby měli tu Ligu mistrů oba dva, tak bych stejně asi zvolil Van Dijka a to z toho důvodu, že Liverpool před Van Dijkem ten titul nevyhrál. City ten titul vyhrál 2 roky zpátky. Takže asi kvůli tomu bych stejně zvolil toho Van Dijka, ale individuálně si myslím, že jsou fakt na stejný úrovni. Že oba dva jsou prostě jako dominantní, výborní a momentálně Diaz nejlepší stoper na světě. Štěpán, rovnáka otázka na těba? Já si myslím, a možná to bude znít teďka hloupě, ale když za stejně povedenou sezonu dostal PFA Player of the Season Virgil van Dijk ocenění, tak si myslím, že není tam nějaký extra velký rozdíl v tom, jakou práci odvedl ten van Dijk a jakou odvedl Diaz. S tím rozdílem, že Diaz přišel už do rozběhlé sezóny a zaplať pánbu se aklimatizoval hnedka snad během prvního zápasu, jo. Takže to je možná tak jako asi jediný rozdíl. Ale vůbec nechci srovnávat toho, jako toho a toho, kdo je lepší. To vůbec, to mě ani nepřísluší. Ale myslím si, že jak už jsem řekl, pokud se tohle stejný podařilo Van Dijkovi, tak by měl letos vyhrát Ruben Diaz a nebo Bruno Fernandes. Ale, je tam jedno velký ale. Já jsem vždycky toho jako názoru, že by tu trofej měl vyhrát hráč z týmu, který vyhraje ligu, protože měl jako, víš co, mělo to asi větší impact, než to, že Bruno nasázel tolik a tolik gólů, když v fúzovkách stejně z toho mají, jakože chápeš, nic. Jo, ale to je zase takový můj jako... Například Gareth Bale, který to vyhrál v roku 2013. No, myslím, tak ještě před Van Persiem. Jo, jako, ale tak to zase jako Bale měl jako životní sezónu a myslím si, že už... Cože? A vyhrál Van Persie a vyhrál titul. Já vím, jo. Jako já mám, tohle je takový hodně asi konzervativní jako názor, že by to měl vyhrát ten hráč z týmu, který vyhrál ligu, jo. Ale když se na to tak podíváš, tak to většinou tak jako bejvá, že jo. Loni to vyhrál teda De Bruyne, jo. To je zrovna jako hodně špatný příklad, jo. Ale jinak to tak bývá podle mě, jo. Ale myslím si, odpovím ti na tu tvoji otázku teda ještě jednou, myslím si, že letos by měl Diaz vyhrát PFA Player of the Year a nezaujatě buď to on, a nebo Fernandes. Nikdo jiný letos. Za mě je to jednoznačně Diaz, ale tak to je taky můj názor. Další taká téma, Phil Foden, často ho tu rozoberáme v podcastoch. Konečně můžeme povedať, že hráva pravidelně v této sezóně 3100 minut, čo je mimochodom tretina, čiže za ty 4 roky, čo hráva za City, tak odohral 2 tretiny, teraz odohral tretinu, aby sme to nejako takto povedali. Liam, ako si spokojný s jeho progresom na krídle?
Já neuvěřitelně, já toho kluka žeru. Já, jako já když si představím, jak on je produktivní na křídle, tak já si ani nechci představovat, jak produktivní by byl, kdyby prostě hrál ofenzivního záložníka, jo? Nebo prostě tu pozici Bruna, kterou hraje v United. Jo? Prostě dostával by se do zakončení, protože on to zakončení má skvělý, jako to nikdo nemůže říct nic. Já mám s Phila hroznou radost, protože já jsem člověk, který ho znal už vlastně, když mu bylo 16. A on v 16 už hrával U23, mám pocit, nebo jo, mám pocit, že už hrával U23 v 16. Jo, takže já jsem člověk, který ho sleduje hrozně dlouho a mám hroznou radost, že konečně se tady objevil někdo z akademie, kdo je schopnej hrát první housle v základu, protože řekněme si to upřímně, kdo z akademie se za posledních třeba 10-12 let prosadil, jo? Byl tady Nedum Onoua, dobrý hráč, ale neprosadil se v základu dlouhodobě. Micah Richards to samý, dobrý hráč, ale taky se dlouhodobě neprosadil. Vlado prostě Weiss. Vytlačil ho za baleta, no tak Weiss odehrál jeden zápas. Tak. Legenda klubu. No jako... pak jako nevím ještě, pak Brahim Diaz, že jo, ten samozřejmě, ten toho nebavilo, že leští lavičku v City, tak odešel do Realu Madrid samozřejmě, že jo, což jako dávalo absolutní smysl. Sancho, že jo, který odešel do Borussie, kde naštěstí jako, kde mu to naštěstí jakože vyšlo, ale Foden je první, který opravdu může být ten opravdu top hráč, který to může vést a já mám z něj hroznou radost. Jo, i z toho křídla, ač se mi tam nelíbí a jeho budoucnost vidím ve středu hřiště, tak i z toho křídla je jako neuvěřitelné. Já se nebojím říct, že společně s Mahrezem je to náš nejlepší křídelník v letošním sezóně. To jsem se ale právě chtěl spýtat, že či ho nevidíš definitivně na tomto postě, jako z jakého false winger, víš, že prostě, ok, nebude to Sané Sterling, ale bude to s velmi velkou nadsáckou, taký Tomik Miller prostě, s velkou nadsáckou. Já si nemyslím, že jakoby křídlo je pro něj jako dlouhodobá cesta, protože on se k tomu vyjadřoval i Guardiola a oni se ho ptali, proč hraje na křídle Foden a proč nehraje ve středu. A on vlastně to argumentoval tím způsobem, že abyste hráli ve středu hřiště, tak musíte být brutálně koncentrovaný a zodpovědný. Prostě musíte být top hráči. Zatímco Foden, u něj je opravdu vidět, že je ještě v podstatě jako mladý kluk, že opravdu lítá, presuje, lítá prostě levá strana, pravá strana, jde po balonu jak bulldog, což možná v tom středu hřiště by nemuselo být úplně ideální, jo, že možná ještě ani není tak jakože pozičně vyspělej, jo, nemá takový ty zkušenosti, aby mohl hrát opravdu toho středního záložníka a na to křídlo mu to stačí, že jo, protože tam v podstatě jako... se tolik nepřetrhneš, jo, protože máš tam lineu, že jo, a můžeš jít jenom na jednu stranu v podstatě, jo, takže to je možná i podle mě jeden z důvodů, proč hraje na tom křídle, jo, že ještě možná v něm Guardiola nevidí toho pozičně vyspělého hráče, aby ho prostě hrával 100% ve středu hřiště, ale myslím si, že jeho budoucnost tam doufám, že tam prostě je ve středu hřiště. Na tom ofenzivním záložníkovi, na tý desítce. Jinak se týká toho pressingu, tak Patrik, to je úplnej špičky, co se týká úspěšnosti pressingu, percentil 99, čiže respektive nikto na světě nie je lepší jako Foden v pressingu, čiže to tak len podčiarkuje Liemové slova, Práža, čo ty a Foden na krídle. Určitě tam hraje vysoce jako nad očekávání, letos tam hraje fakt famózně. Nejlepší střelec City. Jo, za mě už tu šanci měl dostat dávno, on už dávno na tu měl, Guardiola už o něm mluví dlouho a prostě ty šance mu reálně nedával vůbec. On v Premier League, my jsme to počítali předtím, že on v Premier League odehrál úplně, nemyslím letos, ale ty předchozí sezóny to byly jako směšný čísla, on o něm mluvil, on na něj snad 3 roky mluví o tom, že to je nejlepší fotbalista mladý, který ho kdy vedl, že je dokonce lepší jak Messi, ale reálně... tam prostě ty šance vůbec, ale vůbec nedostával, jakože žádný. A pro mě není překvapení, že hraje takhle výborně, protože já pokaždý, když jsem ho viděl, tak on hrál fakt skvěle a ty vole, kolikrát my jsme tady volili potom, aby Foden dostal šanci a aby Foden byl ta náhrada za toho Davida Silvu. A prostě Foden, my se o něm bavíme prakticky v každém třetím podcastu. Je to takovej náš druhý Lingard. Takový kvalitnější, takový trošku kvalitnější možná bych řekl, spíš než kvalitnější. No, takovej jakoby, sice mladší, ale jednou... O kousek, no. No, takže
To jsem zapomněl, jaká byla otázka. Co říkáš na křídle, na Fodena? Úplně se souhlasím s tím, co říkal Vili, co říkal Jan. Jakože dlouhodobě jako no chance, on je prostě do středu. Já v něho fakt vidím produktivně jako Bruna. Jo, souhlasím. Že on dokáže dávat, dokáže fakt být tak produktivní jak Bruno. Je úplně jiný než Kevin, ale že úplně jiný. Takže vůbec bych ho třeba nesrovnával s Kevinem, ale vidím ho fakt jako toho hráče, který dokáže dávat 20 plus gólů. Skoro až second striker? Jo, no... Skoro. No, hodně skoro. Jakoby Tomik. Prostě Bruno. Bruno. Ne Bruno. Tomik, Bruno. Okay. Bruno ze všim všude. Okay. Okay. Bruno ze všim všude, no. Jako úplně. Štěpán, trošku jiná otázka na těba, že jde nám pomaličky euro. Ak budeme brať Fodena ako krídlo, tak na jeho poste môže zahrať vlastne Rashford, Grealish, teoreticky Sterling. Na ofenzívnom záložníkovi je tam opäť Grealish, Mount, Madison a áno, aj Lingard. Ako vidíš jeho šance na euro Fodenové? Dostane priestor? Respektíve mal by dostať priestor? Ja si myslím, že by měl dostat prostor určite. I přes to, že... V základe určite, ako jestli to berem podľa nejaký formy, tak by... A jako naprostý hlupák by ho nedal do sestavy, že jo? To je, jak kdybys nechtěl dát Lingarda do sestavy, že jo? Protože jako on a Mason Mount jsou momentálně jako po Fodenovi nejlepší středopolaři. Ako dáš do sestavy Mounta, Lingarda a Fodena? To nedáš samozřejmě, to nedáš, jo? Ale jako víš co, Euro není zápas o, teda Euro není turnaj o jednom zápase, že jo? Ale nerotuje se tam. Kdo ví, že jo? Jako to... Jako samozřejmě jako v tomhle s tebou souhlasím, že jo, ale nevíš, co se stane, třeba z nějaký zranění nebo něco takového, že jo, a budeš muset reagovat. Ale myslím si, že na tom euru bude Foden hrát podle mě spíš v tom středu pole. Že já si nemyslím, že by Southgate chtěl hrát styl fotbalu, jako hraje třeba Guardiola. A nezapomínejme na to, že u nás se to prostě hrozně mění, jo, že Foden je sice na křídle, ale najednou se ocitne na hrotu, jo. No, najednou se ocitne jako zase ve středu, že to prostě zase tak jako jak ve volejbale to celý rotuje to pole, jo. Ale já si teda myslím, že bude začínat, takže bude začínat ve středu hřiště, ale jako nepřál bych si být teďka jako Gareth Southgate a dělat sestavu Anglie, jo, protože těch hráčů, co by měli dostat příležitosti hodně, ale nesmíme zapomenout na to, že ten hype kolem těch hráčů z Anglie je vždycky hrozně vysoký. A možná to těm fotbalistům vleze do hlavy, možná se z toho nějak jako sesypou, ale kdy měla naposledy Anglie nějaký jako větší úspěch, že jo, takže myslím si, že... Tom šiestom. No. Takže myslím si, že jako tady ta mladá generace je obrovská naděj pro anglický fotbal, ale myslím si, že prostě si to za to, že si za to Angličani můžou sami, jo, od médií počínaje a možná až po moc senzace chtiví fanoušky a fanoušky, kteří chtějí prakticky vidět jenom úspěch a jako vůbec nechtějí vidět něco, že ten tým je třeba v nějakým jako v nějaké přestavbě, jo, nebo v něčem takovým, že prostě ti fanoušci podle mě nemají moc trpělivost a že to těm hráčům dávají hodně najevo. A zrovna ti fotbalisti z Anglie mě přijde, že jsou takový hodně citliví na tu zpětnou vazbu od fanoušků. Za mě Foden neodohrá ani 50% zápasů a klidně podílím ty. Já jenom jestli bych mohl, tak jako já bych Fodenovi v Anglii dával šanci už jako jenom z toho principu, že to jako Foden je hrozně specifický hráč, jo, jako kdy naposled byl v anglické reprezentaci hráč, který by byl prostě typ Foden a Foden je prostě malej technik, to je prostě hráč, který by se hodil do Španělska v roce 2010, prostě takovej ten malej technický hráč, skvělej na balonu, skvělej dribbling s úžasnou přihrávkou, ale ještě k tomu Grealish? Je produktivní. Já si nevybavím. Mně úplně nepřijde, že by Grealish byl jako vysloveně typ Fodena. No. Jako Foden je za mě určitě lepší jak Grealish. No, z dlouhodobého hlediska určitě podle mě jako má větší jakoby perspektivu do budoucna než Grealish. Ale celkově já si myslím, že v Anglii moc takovejhle typově hráčů nebylo. Jo, oni se vždycky soustředili na hráče, jako na takový ty makače ve stylu, nebo na takový ty velký jména jako Lampard, jo, Gerrard, jo, pak tam prostě byla záloha složená z opravdu jakože velkých jmen, ale který absolutně nedávali smysl vedle sebe, jo. A podle mě Foden je opravdu velice unikátní hráč pro Anglii a myslím si, že by to byla hrozná škoda, kdyby ho nevyužili. Stejně podal nebo na krídle? To je otázka, no, protože
jakoby na křídle on jako je na tom křídle dobrý, ale jako já bych ho hrozně rád už jakoby viděl v nějaký větší vytíženosti i ve středu hřiště, protože my jsme ho tam jako reálně nikdy neviděli, jakoby v ostrém zápase, že by opravdu třeba odehrál měsíc ve středu hřiště. Jo, my jsme ho tam viděli jako maximálně tak párkrát, že se tam objevil v tom středu, ale dlouhodobě jsme ho tam neviděli. A já si myslím, že už jakoby byl trošku jakoby čas tam jakoby směřovat trošku, jo, a dávat mu malinko ten prostor v tom středu hřiště a pak by se teprve vidělo, jako jaký poklad Foden může být pro ty týmy, když bude nastupovat na té desítce prostě. Mm-hmm. Já jsem povedal, za mě ani 50% zápasů. Luky, jako to vidíš ty? Já pro ní vidím, za mě jako nebude hrát základu, ale vidím ho jako náhradníka, protože ono v křídelních prostorech, když se na to jako podíváš, tak je tam prakticky Rashford se Sančem, ty pravděpodobně budou hrát základu. Ano. V útoku je Kane, tam je to jasný. Ano. A právě já vidím Fodena jako prvního náhradníka jak doleva, tak doprava. Na křídlo. Myslíš, že ho uprednosti Southgate před Sterlingom? Doufám. Já tomu nevěřím. Tak v letošní sezóně bych ho to rozhodně upřednostnil před Sterlingem. Ale čeho Southgate uprednostní? To je otázka. Já tomu nevěřím. Uvidíme, ale jako, já si myslím, že spíš jo. Že spíš jo. Že bude jakoby, ale uprostřed hřiště mu upřímně jako taky nevěřím. A to jako bez jako vtipů teďka s Lingardem nebo tak. Tak on fakt má odledna jako brutální formu. A ten zároveň je to zkušený hráč, který nesmíme zapomínat na to, že Southgate ho fakt má rád a pravidelně ho tam povolával v momentě, kdy nastupoval. Hrál celé mistrovství světa. Přesně tak, a on ani neměl formu, on byl v United úplně tragický a stejně pod Southgatem hrál vždycky pravidelně. Samozřejmě do momentu, pokud v United úplně přestal hrát, tak samozřejmě pak už nehrál ani v repre, ani ho nepovolával. Ale když aspoň částečně z lavičky nastupoval v United, tak byl pro Southgate ta volba číslo jedna a není to jenom kvůli tomu, že by byl produktivní, ale on tam byl hlavně kvůli work rateu a práci bez míče. A nemůže to už naplnit Mason Mount, který je o 2 roky starší, hrává Premier League? Může, určitě. Mě určitě může to právě, no, ale za mě to bude jeden z nich právě. Za mě to tam nebude jako, nebude Foden, no. Za mě tam bude Lingard s Mountem a tyhle dva se budou točit jako uprostřed a Fodena si myslím, pokud se jeden z nich nezraní, tak já si myslím, že Foden bude využívaný spíš na křídlech. No. Nevěřím tomu upřímně, že by přeskočil Mounta s Lingardem uprostřed hřiště. No. Za mě to je velmi jednoduché. Mount v základě, ako náhle se nedarí, pojde Lingard, možno gólovejší hráč. Na jedno krídlo ti ostává, dajme tomu, ten Sterling, respektive Sancho alebo Rashford. A potom vieš tam ešte menej útočníka. Za mňa sa kľudne môže stať, že Foden nebude ani ako náhradník naskakovať. Sice neviem, či traja alebo piati hráči budú môcť ísť, ale ja to s Fodenom takto ružovo nevidím vôbec. Ale to je iba môj akože taký pohľad. No jestli tam je otázka, jak k tomu přistoupí Southgate, samozrejme. Ja osobne bych ho určite hrál. Samozrejme, jako, ja. Jako ja osobne bych ho hrál asi i, jo, když to je možná hodne přitažený za vlasy, tak před Sančem. O, to je zase nie. To ja, jako, jo. Já osobně bych ho hrál asi před Sančem, no. Ale je to zase takový, že je to, musel bych se zamyslet i nad tím systémem a tak dále. Tohle, co jsem teďka řekl, je čistě, že Fodena beru jako křídelníka. Tak jako on momentálně hraje na křídle, že jo. No, ale spíš z toho pohledu, že ho vidím jako lepšího fotbalistu než Sanča. OK. Ale nevím, jak by to sedělo systémově, nad tím bych se musel víc zamyslet, kdo by hrál kde a tak, jo? Že to úplně teďka z hlavy, jako je to složitý, protože on se i Rashford stahuje do středu, takže teoreticky bys tam potřeboval spíš toho Sancha, který tu hru trochu roztahuje. Takže asi po taktický stránce jakoby spíš toho Sancha, ale co se týče jako individuálních schopností a čistě těch fotbalistů, tak jako i za mě jako bych si radši vybral Fodena než Jako otázka, Sancha, či bude hrát Southgate 3-4-2-1, jako hrál vtedy, respektive 3-5-2 hrál na majstrovství světa, respektive či bude hrát 4-3-3, ťažko povedať. Za mě to bude opět na troch stopérov. No v momentě, kdy to bude na tři stopery, tak all the way Foden. Tam není podle mě jako Zaučem. Tam máš Trippiera s Chilwellom a jedeš bomby. Tam jako jednoznačně, tam jako Sancho, pokud se bude hrát týhle pozici, tak nemá k Fodenovi jako moc co říct. Dobré, další taká rýchla otázka. Už jsme to trošku načrtli, že vlastně Liam povedal, že Foden před Sterlingom. Liam, taká dost náročná otázka, že čo se pre Boha s tým Sterlingom stalo?
A to bylo na mě? Jsem se teď zamyslel, Co se stalo s tím Sterlingem? Těžko říct, no, protože on vlastně poslední 2-3 roky měl opravdu neskutečný čísla. Mám pocit, že minulý rok dokonce vstřelil snad 30 gólů. Můžem to zjistit zatím? No. Mám pocit, že 31 nebo 31 jenom vstřelených gólů. Mám pocit, že i, možná i s asistencema to bylo možná i přes 40, jo. A to bych fakt kecal. Já teď ty čísla samozřejmě si nemůžu pamatovat. Ale on měl opravdu poslední roky měl úžasný a neskutečně to tahal, jo. Ještě otázka, jak by to vypadalo, kdyby tolik nepálil ty šance, které normálně pálí, jo, ale těžko říct, no. Hodně lidí si myslí, a s tím bych já i možná trošku souhlasil, že za to může ten zápas s Lyonem. Ta neproměněná tutovka do té prázdné brány z toho metru, nebo kde to tam měl na té zadní tyči. Já si myslím, že ho to brutálně sejmulo, ale fakt jakože brutálně ho to sejmulo, protože od té doby on prakticky nehraje jakoby tu kvalitu, kterou měl. Protože on nějak začal a začal docela dobře tu sezónu. V průběhu sezóny šel hrozně dolů. Po půlce sezóny pak zase vyletěl a teď zase spadnul do průměru, jo. A já si myslím, že on má momentálně tak, on je tak mentálně nevyrovnaný podle mě moment, jako v současné chvíli, že ani nemůže jako předvádět ty dobrý výkony. Podle mě on musí, nevím, jestli by měl vyhledat psychologa, jako to udělal Stones vlastně, a jemuž to vlastně prakticky docela dost pomohlo s těma psychickýma problémama, ale jako nevím, je dost možný, že za to opravdu může ten zápas s tím Lyonem, který ho jako fakt jako hrozně smetl, jo, jako jak mediálně, fanouškovsky, jako celkově, jo? Protože kdyby to proměnil, tak možná jdeme dál, jako není to jistý, jo, protože mám pocit, že to byl gól na 2-2, jo, takže by to nebylo jistý, ale možná by se šlo dál, jo, takže myslím si, že tam možná bude ten zakopaný pes, no. Minulé se on dal 31 gólov, asistencie nedával, no. Čo vlastně možno souviselo s tím, že už hral viac z ľavého krídla, ak sa nemýlim. Luky, ty dlhodobo rozpráva, že Sterling napravo, v minulé sezóně dával góly aj z tej ľavej strany, ako to vidíš teraz, že napravo, naravo? Jako, i když to bude trochu v rozporu s tou poslední sezónou, tak za mě jemu brutálně chybí Sané, ale oni, že on hrozně těžil z té hry Saného a ne v té minulé sezóně samozřejmě, protože to už Sané nehrál celý rok, tam jako, což i mě částečně překvapilo, že Sterling byl až tak výborný minulý rok, ale za mě hodně těžilo právě z té práce Saného a oni dva si dokonale dokázali vyhovět. Několikrát dávali goly do prázdný, že jeden utekl, dal přízemní centr a na zadní tyči ten druhý křídelník doklepával. Takže to je za mě asi jako jeden faktor a ten druhý, to musí být psychika, to nemůže být nic jiného. To nemůže být nic jiného než prostě psychika. Nevím, jestli je konkrétně ten zápas s Lyonem, dost možná, jo. To musí být psychika a buď to je třeba ten zápas s Lyonem, a nebo to je něco v zákulisí, o čem my vůbec nevíme. Ale musí to být psychika, to nemůže být nic jiného. Štěpán, na tvůj názor nějaký na Sterlinga? Já si myslím, že a teďka to možná vyzní možná nějak zvláštně, já už dneska mám ty názory takový hodně kontroverzní, jo. Ale já si myslím, že Sterling je pořád druhý nejlepší fotbalista v City, jo, hnedka po Kevinovi. Jo, pomineme Aguera, jako to, co dokázal v historii a takhle, jo, teďka nehraje, že jo. Moment, bavíme se o současné formě nebo jakoby z dlouhodobého hlediska? Ne, já to beru tak prostě to, že to má v sobě, víš co. Overall rating. Jako z dlouhodobého hlediska s tebou souhlasím. Ano, z dlouhodobého, z pohledu do minulosti i do budoucnosti. Jo, tak to bych možná i souhlasil, no, ale jako by z letošní sezóny. Ne, to samozřejmě, tak každý, kdo má oči, tak řekne, že prostě Sterling letos hraje takový jako asi 13. housle, řekněme, jo, až prostě jako fakt je to špatný s ním. Ale on má ty svoje jako výkonnostní takový sinusoidy, má. On je prostě jednou nahoře, jednou dole, jednou nahoře, dole, nahoře a prostě takhle to furt jako funguje u něho. A já si myslím, že on je na sebe až moc přísnej možná. Jo, že on... Někde jsem aj četl, že on prostě... Myslím, že ho máma o něm takhle mluvila, že on nad všema problémama, co má, takže moc přemýšlí. Jo, a jestli se tady někde říkalo, že Timo Werner by ty goly dával, jen nad tím moc přemýšlí, tak já si myslím, že u Sterlinga je to úplně stejný problém. Jo, že on to prostě v nohách má, viděli jsme to teďka v posledním zápase a
Teďka, tyjo. Kde to bylo? V tom zápase proti Tottenhamu. Jo, on je tam motal. To byl prostě starý dobrý Sterling a já jsem si tak nějak trochu přál, aby ho tam dal místo Fodena. Nestalo se tak. A ono to ve finále ani nějak jako asi extra nevadilo, protože to dobře dopadlo. Ale víš, jak prostě, já nevím, já si myslím, že jak říkal Liam, prostě potřebuje se nějak psychicky zvednout, ať je to pomocí nějakého toho sportovního, mentálního kouče, nebo možná k něco tvrdšího, nevíme, co zatím je, že jo, prostě tam může být cokoliv. Jako. Nějaký drogy, že by začal ne, vrátit. Já myslím fakt jako nějaký se, třeba jako sklidnil, deprese a tady takovýhle ty stavy. Jo, víme, co to udělá s fotbalistama, fotbalisti jsou takový hodně, hodně křehký duše občas. Jo, takže jako hrozně mě to trhá srdce, protože Sterling je společně s De Bruynem fakt jako jeden z mých nejoblíbenějších hráčů ze City po dlouhou dobu, vlastně od samého příchodu z Liverpoolu, jo, když se mu nedařilo. Ale já si myslím, že on se furt, že se rozjede a i ten Pep to ví a Pep to taky občas, myslím, aj říkal, že on prostě věří a že to půjde a půjde to. Mm. Chlapci, posledná téma. V poslednom podcaste sme riešili Aguero, či skončí alebo nie. Teraz už vieme, že definitívne skončí. Nejaká rekapitulácia. 5-krát ligový titul. Ak rátame už aj tento, ktorý príde. Čím vlastne dorovnal Andersona. Nie. Akože joky bokom, že seriózne, že má 5-krát viac ligových titulov ako Gerrard. 6-krát Carling Cup, zatiaľ bez Ligy majstrov, 1 FA Cup, 387 gólov, 387 zápasov, 258 gólov. Je toto najlepší útočník v histórii Premier League, Liam, respektíve najlepší hráč z celej histórie City? Tak a pojď, to chci slyšet. No, jako nejlepší útočník, já bych ne. Nejlepší útočník podle mě není. Podle mě, já bych ani neříkal jako někoho, protože jo, můžeme říct, že Shearer má nejvíc gólů, ale taky nemá týmový trofeje, protože hrával prostě v Blackburnu. Ale jeden ligový titul má. Jo. Jeden má. Jeden viac ako Gerard. To má. Jako jo. A má furt se titul ale jako mistrů jako City. Jo. Pak tam máš jo Anryho, který vlastně měl neskutečný čísla, ale v té Anglii toho zase tolik neodehrál, jo. A pak máš podle mě Aguera. Podle mě tady ta trojka, Shearer, Anry a Aguero je prostě top trojka, prostě nejlepších v historii Premier League. A u toho bych jako to ukončil. Já bych neřešil, kdo z nich jako je okay. lepší, jo, ale podle mě tady ta top trojka je podle mě asi úplně jasná, okay. jo. No tak u Kejna uvidíme, okay. že jo. Jako on ještě neukončil, jako samozřejmě. Nekončí kariéru, že jo. Kejn je pořád v nejlepších letech, jako on samozřejmě může i překonat Shearera třeba. Má to může, našlepnuté. Jo. No titulu asi moc nezíská v tom Tottenhamu, no ale tak. Možno. Ale jako individuální jako čísla mít může, ale zatím Kejna rozhodně bych neřadil do té nejužší špičky, ale samozřejmě až bude končit kariéru, tak možná bych ho tam možná i zařadil. Já, ale tam bude nemyslím 100%. Si, že je Aguero. No já si taky myslím, jako podle mě určitě překoná Aguera, podle mě překoná i Rooneyho, jako to je podle mě jasný. Akorát, tam otázka, jestli se mu podaří ještě jakoby jako vzít toho Shearera, ale já osobně mu v tomhle tom hodně věřím. Já si myslím, že je schopný překonat i toho Shearera, ale hrozně mě mrzí, že si zakope kariéru v Tottenhamu, no to, jako, to je hrozná škoda, protože tady ten borec, ten jako kdyby šel do jakýhokoliv jiného týmu, do Liverpoolu, do City, do United, tak prostě aspoň tam má nějakou šanci něco vyhrát. V tomto Tottenhamu já se obávám, že si tu kariéru po týmové stránce absolutně zabije. Jako jo, individuálně bude legenda, ale po týmové stránce bude absolutně zabitej. Viď Michael Owen, který těž přestupil do United a potom vyhrál titul. Joky. Ale jako Owen aspoň ten titul vyhrál. Z United. Jako, u Kejna jako, no, jak jasný, ale aspoň ho vyhrál, že jako u Kejna je otázka, jestli ho vůbec to někdy vyhraje, jako já doufám, že aspoň jeden tam jako zandá, no, jako, no, ale nevím, no, jako hodně se toho obávám, ty jeho týmový kariéry, co se týče, jakoby, hrajou v Tottenhamu. A je to nejlepší hráč z celé historie City? Ah.
To je podle mě hrozně těžká otázka, protože každý tam bude vidět někoho jiného. Já jsem třeba nezažil Colina Bella. Já vím, že to byl úžasný hráč, má neskutečný čísla, prostě přes 500 zápasů, přes 150 gólů z pozice středního záložníka. Úžasný hráč, ale já jsem ho nezažil, takže já úplně si nemůžu být jistý tím, jestli on opravdu byl ten nejlepší. Nezažil jsem Francise Leeho, Billyho Meredita, jo, nezažil jsem ty hráče, jo. Okay, takže nevím. Bude mi stačit, keď pověš, či je nejlepší z této generácie hráčů. Silva, Kompany, Kevin De Bruyne a podobně. To je trápí. Pro mě ne. Nie? A kto áno? Já Kompany ho řadím ještě přes Aguera. Podle mě Kompany dal tomu týmu, samozřejmě Aguero dal hromadu gólů, ale Kompany tomu týmu dal ještě o něco víc. Podle mě Kompany z něj udělal ten tým, který prostě vyhrával ty tituly. Sice ano, byl hrozně dlouho zraněný, hrozně moc zápasů chyběl, ale já osobně řadím Kompányho i před Aguera. Mm-hmm. OK. Luky, rovnáka otázka na teba. Aguero nejlepší útočník Premier League a v celé historii a je to nejlepší hráč historie City? Ale já začnu u toho City a tam já bych nešel ani Aguero, ani Kompány z velké části kvůli tomu, že vynechali spoustu zápasů kvůli zraněním, oba dva. Prakticky každý rok vynechali nějaký zápasy a často tomu týmu chyběli. Jako Kompany byl fakt jeden z nejlepších stoperů, který jsem kdy viděl hrát. Aguero byl jeden z nejlepších útočníků, který jsem kdy viděl hrát. A já jsem byl nejvíc happy, když jeden z nich byl zraněný, protože to jsou fakt reálně hráči, kterých jsem se bál prostě. Já jsem se bál Otamendi, on nevěděl. Viděl... Okay. A tak to spíš fyzicky, ty jo. No. Ale nebyly by to pro mě, jako pro mě je číslo jedna prostě Kevin. Pro mě okay. Ten fotbalista je úplně je neuvěřitelný, že on vlastně od té doby, co odešel, přišel do City, tak on snad nechyběl víc jak jeden zápas. Ale chyběl, má tam pol roka, jako, že... mimo. Chyběl, sezóna 18-19 chyběl většinu, bohužel. No, jako on poslední dobou okay. Je taky náchylný. Yes, jakoby dobrý. Má tam nějaký jakoby zraní, ale ani zdaleka jich nemá tolik jako Aguero nebo Kompas. No to určitě. A on je neuvěřitelně jakoby konzistentní. A to byli i oni dva, ale prostě Kompany a Aguero, když se podíváme, tak nevím přesně teďka, kolik kdo kdy odehrál zápasů, ale přijde mi, že vždycky aspoň těch, nebo nějaký ten větší počet zápasů jakoby chyběly, zatímco na Kevina se vždycky prostě 100% můžeš spolehnout, že tam prostě bude a pro mě je to on, no. Ale jak už tady i bylo řečeno, tak prostě každý řekne někoho jinýho, to je hrozně jako složitý. Ale pro mě by to byl Kevin, pro mě je to fakt extrémně speciální hráč. Na druhou stranu já mám fakt zase blízko k záložníkům, já fakt jako často někdy i ty záložníky tak upřednostňuji před jinýma postama, protože mám k ním prostě blíž a možná v nich vidím jakoby víc a více sledů a tak. A možná proto i Kevin, protože on je pro mě jako totální. A nejlepší útočník historie? Premier League? Ano, ne? Tyjo, jako takhle, bude to Kane, zatím to není, ale jsem 100% přesvědčený, že to bude Kane, jo, jakože na milion procent. A já se k té odpovědi dostanu, ale bude to jako Kane určitě, protože ani zdaleka nemá nejlepší tým, a což je vidět na trofejích. Vím, ale takhle Shearer se zase prostě těžko hodnotí, protože jsem ho jakoby neviděl úplně tolik jako dal 260 gólů. OK, Kane jich dá 300. Tak víš, že to nedá. No, to je jedno. Prostě pro mě to jako bude Kane, ale z nějakého z těch hráčů, který jsou jako zatím teďka, jako upřímně Andriho bych tam asi jako Aguera bych dal asi přetáhnout. Okay. Protože Andri prostě velkou část té kariéry prožil v Barceloně. Takže já bych ho asi dal před něj.
A potom jestli Shearer nebo Aguero, já nevím, já jsem Shearera nezažil, že jo, jak ho můžu hodnotit, když jsem ho nezažil, má hodně gólů, ale jako reálně z těch, co jsem zažil, tak je pro mě Aguero číslo jedna, ale překoná hokej. Má titul s Blackburnem a dal 260 gólů za Newcastle a za Blackburn dohromady. Jo, ale já jsem ho nezažil, já ho nechci hodnotit, jako víš, že jakože ty čísla jsou úplně šílený, jakože úplnej jako masakr, ale prostě v mým hodnocení ani není, takže ho nemůže vyhrát, protože prostě já jsem ho nezažil a to je, já nevím, kdybych ho měl aspoň nakoukanýho, jako mám třeba Besta. Víš, že George Besta jsem taky neviděl hrát, ale stahoval jsem si starý zápasy, abych viděl jeho zápasy. Protože jsem prostě chtěl vidět jeho zápasy, takže o něm můžu říct, že vím, jak hrál a viděl jsem ty největší zápasy jeho kariéry, jsem prostě viděl celý, ne sestřih, ale celý ty 90-minutový. Takže tam jakoby můžu říct, že aspoň vím a dovedu si představit, jak hrál, ale u Shearera prakticky já vůbec nevím. Jasný, ty čísla jsou jako brutální, ale já jsem prakticky jako nikdy neviděl žádný jeho zápas, ani ze záznamu. OK, dobré, budem to akceptovat. Takže víš, nechci ho brát do toho hodnocení. A z těch, co jsem viděl hrát, tak je to za mě Aguero, za mě byl... Jo, dal bych ho přetáhnout. Štěpán, rovnaké dvě otázky na těba. Já mám asi stejný názor, jako tady měl Liam s Lukášem. Prostě každý má někoho jinýho. Za mě nejlepší hráč City David Silva. Jo. Mm-hmm. Protože jako... Docela mě mrzí, že tady padali tyjo, od Kompanyho po De Bruyneho. Mrzelo mě, že nikdo nezmínil nějak jako extra Davida Silvu, protože já si Adebayora. Myslím... Adebayor za nejlegendárnější oslavu proti Arsenálu, určitě. A ještě Teveze bych tam... No, klubová jako, legenda jako, taky. Teves byl taky super. Jako. Ale teda, když už za mě nějaký jako jeden z nejlepších fotbalistů, co kdy byli v City... Tak já možná, tak jako pro někoho možná hloupě, já řeknu Pablo Zabaleta. Protože to byl fotbalista, jsem absolutně miloval. Jo, a byl to fotbalista, který by na tom hřišti nechal tyjo, pomalu aj ledvinu s plícema a se vším možným. Jo. A prostě nebyl... Takový fejkový Gary Neville. Já pstám. Ale jako víš co, to není fotbalista, o kterým se bude psát, že je to legenda, že jo, a takhle. Ale vím, co pro City odvedl a vím, co pro něj třeba ještě chce odvést. Vím, že tam někde se psalo, že by chtěl dělat teďka trenéra ve Španělsku, takže tak nějak jako po očku doufám, že bude v té Gironě, když to patří po to City Football Group, tak bylo by to pro mě ideální. Ale jinak jako vyberu Davida Silvu a jestli je Aguero nejlepší útočník v Premier League, já řeknu, že ano, protože já jsem člověk, který strašně nerad srovnává ten starý fotbal s novým fotbalem, protože to bych mohl klidně říct, že Pepi Bican byl lepší fotbalista než Aguero. Jo, dal víc gólů, jedno v jaký lize, dal prostě gólů víc a myslím si, že třeba ani takový Pelé by si v dnešním fotbale jako moc jako nečuchnul, jo, protože ten fotbal byl prostě úplně jinačí, než byl teďka, že jo. A srovnávat to mně přijde... Vždy ta otázka tu prostě bude, to je jedno, prostě fotbal se mení a prostě vtedy byli dobrý takýto hráči, teraz jsou lepší jiní hráči. Vždy prostě půjdeš tomu, že kdo byl lepší. Hele, když mi dáš Ronaldo nebo Aguero, jasně určitě Ronaldo, protože prostě to je generační fotbalista, že jo. Ale co se týká Premier League, já si myslím, že Aguero teďka v tom moderním fotbale prostě suverénně nejlepší. V budoucnu bude Kane, dřív byl Alan Shearer a takhle to prostě bude pořád, že prostě ten fotbal se bude podle mě vyvíjet a bude už absolutně nemožný srovnávat ty starý fotbalisty s novejma. Jako. To je, jak kdybys v hokeji chtěl srovnávat Wayna Gretzkyho tady s Crosbym, jo, nebo s někým takovým. To se zrovnává reálně, nikdo tomu nesiahá ani po členky, no. Nevím, pro mě to je takový jako hodně kontroverzní téma, že prostě asi si ani z nějakého jako respektu nedovolím někoho takového srovnávat, protože kdo ví, jaký by byl Aguero před 70 lety, kdo ví, jaký by byl Aguero za 70 let, kdyby v té době žil, že jo, takže tak Zosi ty by hrál kolku, Liam, povedz ty jsi historik, třetí ligu, druhou? To bylo, když jim ještě fandil Bonnie Wilfried. Velice vtipné. Ale musel jsem. Jo, tak já jako rozumím tomu, taky že... potom podívám, kolikrát Manchester United schválně spadnul, jo. Já se taky potom podívám. Ale kolikrát se vrátil?
No a kolikrát se vrátilo City, že jo? Ne, Liame, musíš to brát tak, že oni teďka fanoušci United nemají nějak jako v životě moc zábavy, jako co jo, se týká jejich fotbalu, takže jako já jim to rád dopřeju, jako víš co. Největší fanoušci historie Channel, víš co. Jako. My jsme vám tady dopřáli 3 hodiny, kluci. Je to tak. 3 hodiny, ty vole, tady s váma vydržíme, ty vole. Já jsem se ještě jednu otázku na Liama. A to ani nezmiňujem, že furt jako my s Belkem máme stejně trofejí v Lize mistrů jako De Bruyne, jako. Coši, ty vole. Stejně jako Agüero, kompány. Sejdeme se 30. května. Stejně jako všichni. Přesně, 30. jsme tady jak na koni, prosím vás. Ok, těším se. Si nechám vyrobit transparent, když si prohráte. Ale ono je potřeba mít koule, takže jako jestli se to posere, tak aspoň nebudem trošku. A počkej, budete s náma koukat na finále? A, já si myslím, že náš fanklub má nějaký jakože plány. Sice jsou tady nějaký koronavirový restrikce, kdo ví, jak to bude, že jo, ale nějak jsme se tak jako shodli, že bychom chtěli koukat společně s fanouškama. Tam bude, což je otázka, jestli to ví, jo. Takže jako že bych sebou vzal jako notebook a že bys to měl tak jako s celým orchestrem x lidí, jo, ale myslím si, že to bys asi nechtěl. Ale, jako. Jakože, no, to je asi blbost. No, to bys se prekrikovali o ničem. Ale možná bez zvuku by to nebylo úplně od věci, jakoby. Jo, ale jako říkám, záleží na tom, jak se celá ta situace vyvine, že jo, jestli vůbec seženeš nějaký místo, kde by se ti lidi mohli jako to ubytovat, že jo, nebo prostě kde by se mohli být, že jo, protože ideálně se nabízí, že jo, nějaká hospoda, jo, ale jo. V dnešní době jako, když jdeš do hospody, tak se polovinu času klepeš, jestli ti nezavřou, jako jo, takže... Udana na dome. No. To se, jako, hele, určitě se domluvíme jako tak nějak jako společně a když tak ti dáme vědět, jo. Já si myslím, že oni kluci, kdyby ten večer nějak postupoval tak, jak si přejou a měli by v sobě pár piv, tak by byli hodně, hodně komunikativní, hodně... No to nám jde hlavně o ten druhý scénář. Jo, to vás chce na streamu. My vás nechceme na streamu, když budete vyhrávat. To nikoho nezajímá, to vás vypneme. To jako... To nám jde hlavně o to, jakože... Jako, hele, uvidíte, když budete koukat spolu, tak jo, ale myslím si, že by to bylo super, kdybyste jakoby dorazili aspoň jako jeden, nebo jako asi jeden, jako už byste pak šli všichni, ale kdybyste jako nešli koukat společně, jak by to bylo dobrý, že si myslím, že ty emoce tam jako budou velký u toho finále, no. Jako jo, Dan určitě přijde. ten je zvyklý, když se mu někdo směje, takže jako ten to zvládne v pohodě. Nějaké, jako. No, takže jako Dan přijde určitě. No, Dan má aspoň koule, jako kluci. Šok. Vy tady jdete na jistotu do podcastu. Přesně tak, jako já jedu jenom jistotu vždycky. Jo, kdyby se prohrálo, tak jsem pošlete Dana, vole. Je to jasný, vole, po finále, jo, Dan běž ty, vole, když jediný, kdo máte koule, vole. Dan to bude lepit, no, když tak, jako, to společenský fópa nějaký. Jest, ty Dan je takovej váš Zabaleta. Ty krása, ne, to je Demichelis, ty vole, to je Demichelis. To je takovej náš Demichelis, no. Ten to vždycky schytá za nás, za všechny. Přesně no. Tak, jako, takže když se to vydaří, jsme tady jako na koni, když se to nevydaří, pošlám Dana. No ne, Joši, no dobře. No ale já si myslím, že tak nějak by to bylo ale, jako s váma, by... jakože víš co, kdyby se to nedařilo, tak pošleš jenom Vilka, že jo, takže. Ne, já bych přišel. Ne, víš co. Jako hele, teď jste se dostali do finále a jsem tady 3 hodiny. Jo. Mohli jsme to useknout po půl hoďce, že bychom dali FA Cup a stačilo by. Ale... Jo, ale jsme tady s váma 3 hoďky. My jsme si vybrali jeden možná klub. Možná nejdelší podcast, co jsme kdy udělali. My jsme si vybrali jeden klub z Anglie, komu uděláme radost a necháme mu nějakou trofej. Jo. Takže jako myslím si, že víš co, jako, to by potom bylo jak v monopolích, jako, to bys furt jezdil dokola, akorát by tě všichni kasírovali. Jo. Takže já si myslím, že jsme tady Chelsea nechali jeden pohár, jako myslím si, že Leicester vyřadí s naprostým přehledem, v jaký jsou formě, jo, takže zachráníme nějak jako fotbal v Anglii, že fanoušci nebudou v depresích, že jo. A kdo vyhrá Evropskou ligu, keď tam máme my trofej, ne? No to je Villarreal, ne, tam je finále, ne, mám pocit. Ty kučovej. Další, vy zapomínáte, vole, že je trénuje ten. Good evening. Good evening, jo, takže jako, a ten vyhrál snad 3x, mám pocit, Evropskou ligu, takže jako pozor good, na něj. Good evening je nebezpečný, jako, že bez vtipu teďka. Ale jako já si myslím, že tahle soutěž je pro Manchester United jako hodně malá, takže... Jo, to je ono, jo. To je celkově pro ty malý. Víš co, nám se tady smějou za Carabao Cup, ale pak vezmu Evropskou ligu, jako jo, takže... No.
Hele, jakože mě třeba Evropská liga vůbec nezajímá, jsem na to semifinále jako ani nekoukal, jako. Já jsem koukal na jakože mě to je úplně uprdele, třeba jako, budu se koukat na to finále, ale já to beru jak ligový pohár, mě to je třeba úplně jedno, jakože neberu to vůbec jako důležitý, když jsme vyhráli Evropskou ligu. Není to prostě podstatný, nás zajímá ta, jakoby, prostě ve finále stejně vás zajímá Liga mistrů, kdybyste vyhráli Evropskou ligu, vás to prostě nezajímá, podle mě. To jo, ale tak jako víš co, stejně potom budeš rád za to, že máte aspoň nějakou trofej ve finále. Jo, je to, ale jo, ale beru to fakt jako, jakože na úrovni ligového poháru, FA Cupu, ale prostě reálně to, co tě zajímá, tak je Liga a Liga mistrů. To určitě. Reálně všechno ostatní je jenom takový, jakože, takový... Já si myslím, že tohle je povinnost pro Manchester United, takže tady, když to, někdo, když to vyhraje United, tak všichni si řeknou, že OK, vyhráli to, okay, no. Měli to vyhrát, ale když to United nevyhraje, tak to bude podle mě jako sakramentská ostuda. Jako. Jo, souhlas, no. No uvidíme, každopádně já se těším na to finále. Hele, na to finále se reálně jako můžeme dát video, protože v momentě, pokud byste šli koukat, tak je to jasný společně. Pokud byste nešli, tak by to bylo jako cool, no, kdyby jsme na to koukali jako nějak společně. Kdyby nás bylo třeba víc. A dáme si potom vědět asi off. Vilko, je to všechno? No, nie, mal som tu ešte jednu tému, ale už si tak zvolnili z toho tempa, tak už sa nebudem pýtať, či príde útočník, alebo nepríde útočník. Co to bylo? Jo, nepřijde. No. Já si taky myslím, že nepřijde. Ušetříme ti čas, ne, nepřijde. Takže mám, je to tak, nepřijde. Okay, další téma je, už okay, nic takový. Já len takto poviem, že nepríde a o pol roka budete plakať, že neprišiel. A zapíšte si tieto slova do denníka, prosím vás. My podepíšeme Vilka, penaltového specialistu. Pravdělena. No, uvidíte o pol roka. Budeme sa tu stretávať na podcaste, budete plakať, že nemáte útočníka a ja poviem, ja som vám to vravel, ale nechceli ste o tom kecať. Aj tiško, máme Delapa. Delap to zaří. Bude vám házet auty, ve. Dobrý, ale kluci, máme všechno, jo. Ne? Tak jo. Tak díky klukům, nebo spíš bych měl dneska si poděkovat spíš nám, že jsme tady vydrželi 3 hodiny. Ale díky vám teda. A vidíme se po finále. Předfinále. Budeme společně pogratulovat Chelsea. Předfinále dáme podcast určitě. Jo takhle, OK, OK, tak dáme ještě předfinále, abyste se střetli face to face s klukama z Chelsea. Samozřejmě tam to bude 4-2. A potom po finále, no. Pogratulujeme pěkně Chelsea k finále, teda k vítězství. No, k finále, ano, správně. Krásná účast. Ano, k finále. Správně. No, jako pogratulujeme jim k finále, k tomu podcastu před finále a potom jim vítězství. Zvládneme ho, dobře, nebojte. Jo, hele, dobrý. Díkes, mějte se přesně tak, jak chcete. Vidíme se ještě před finále. Jo. Ahoj tě. Váš sen dorovnat Aston Villu je stále možnost. Čus. Čau, ahoj. Servus.